Ahoj diváci, kamarádi, přátelé, zdravím vás v Last Epoch standardně, jak už tak bývá zvykem, obligátně na konci času, end of time, je to teda ta poslední lokace, nicméně my se budeme ještě stále vracet do příběhu, a to konkrétně do 9. kapitoly, která by měla být s největší pravděpodobností závěrem příběhu, jestli jsem to pochopil správně, to, co jste psali do komentářů v předchozích dílech, takže... Vítejte teda u asi pravděpodobně posledního dílu toho příběhu, té příběhové části. Já se potom budu samozřejmě snažit nakouknout ještě do endgameu, ale určitě teda můžete potom později očekávat i další charaktery, další buildy, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Tak já tady jenom hnedka z kraje takhle koupím nějaký runy, protože jsem se k tomu tady konečně i dostal. Máme tady dokonce nový meč, Increased Damage Over Time, velmi zajímavé, kolik je tam, 36 melee damage, jako ten samotný damage nic moc, ten je hodně slabý, ten je vlastně na úrovni předchozí generace předmětů, což je nic moc, ale je tam teda Increased Damage Over Time, takže v tomhle ohledu velmi dobrý a je to navíc 1,24 rychlost. Je to very fast attack speed, takže velmi dobrý meč. To klasický scimitar, i když teda samozřejmě vypadá dosti exoticky, ale je to scimitar na první pohled, takže celkem zajímavý. Tady já jsem teda sebral, jestli se nepletu, tak z toho bossa, nebo z čeho to tady vypadlo vlastně tyhle ty předměty. Zároveň mi tam vypadl teda mi tady klíč někde a nějaký item, ten pro můj build není ještě tak důležitý, takže to bych asi úplně neřešil. A kolik já mám? 10 run of shattering, to by docela šlo. Takže scimitary budeme teda ještě hledat, uvidíme, jak to půjde. Tady já si do bedny v mezidobí teda hodím akorát ten klíč. Jak už jsem říkal, tak na klíče já pak budu stejně muset ještě vyrobit další záložku, takže tam se ještě na to potom podíváme. A tady máme teda další unique personal item, se tomu říká. Je to teda unikátní předmět, ale není klasicky unikátní tím, že by byl takhle vysloveně unikátní, ale je to personal item, osobitej by se dalo říct, osobitej předmět, ne jako osobní, ale osobitej, to znamená, že tam je jedno z těch očarování dosti jako zvláštní a unikátní, že ho standardní cestou nelze získat, takže to je jenom takhle na uvítání. A minule se mi taky podařilo předělat tenhle ten meč, který vypadá velmi dobře, nicméně pořád tady ještě bych měl mít někde v leveling, možná jsem to strčil. Ne, do Forge jsem si to tady dal, no, budu se tam muset potom časem zorientovat ještě, ale tady asi nejlepší je využívat tuhletu tabulku, kde vidíte vlastně úplně všechny ty stashtaby, a já tady mám vlastně tohleto kladivo, který je relativně pomalý, ale má velmi dobrý damage, a já ještě můžu pracovat s Forgem, kdežto tady ten meč má Forge míň, ale taky s ním pořád ještě můžu pracovat, takže to je odvislý od toho, kolikátej mám level. Tohle to teda můžu nicméně každopádně rozdělat, takže takhle, šetr. Takže vždycky si zvyknout na ty klávesové zkratky, které jsou tady jiný oproti Diablo 4, oproti Path of Exile, oproti Diablo 2, tak je to vždycky pro mě trošičku na začátku problém si zvyknout, jakýže jsou tady trošičku jiný ty klávesové zkratky v tom obchodě. A jdeme teda do soretky. A nevím, teda v Crossroads jsme teda předtím už byli, pak jsme se vrátili do soretky a máme za úkol jít dál za safírovýma nagama, ale v cestě nám teda pravděpodobně budou nějaký nepřátelé, takže uvidíme, jak to dneska půjde. Tak myslím si, že co se týče stability hry a co se týče technického stavu hry, tak během toho prvního měsíce tak vývojáři hodně zapracovali na stavu těch serverů a té hry jako takový.
taky můžete vidět, pokud hrajete, tak můžete vidět, že vlastně každých pár dní dojde k patchi, takže v tomhletom ohledu je očividný, že ti výváři opravdu něco s tou hrou dál normálně dělají. Takže to je určitě jako příjemný vidět jako hráč, že každý pár dní se objeví nějaký patch. Samozřejmě na jednu stranu je to fajn, na druhou stranu to je možná trošičku pro někoho problém, že to ukazuje vlastně, že to vlastně ukazuje jakoby ty nešvary při tom vydání, že zkrátka to vývojáři nevydali v takovém technickém stavu, ve kterém to asi pravděpodobně vydat měli a mohli. Ale to je zase dosti diskutabilní, protože samozřejmě některé ty věci souvisí s těma serverama samotnýma a dokud vlastně tu vaši hru nepodstoupí sami hráči určitýmu testu, tak vy asi těžko budete vědět nebo nemůžete předvídat některé technické potíže, které jsou třeba s tím kódem samotným, tím kódem té hry, tak jsou spojený, takže tam jenom kvůli tomu. Tak a my jsme teda našli krvavé stopy obchodníka, nějakýho pravděpodobně, který ho tady hledáme. Takže doufejme, že ho najdem. Kde si po cestě. Jinak monstra jsou tu slabší už. Já se zase polibat nemusíme, nicméně teda tady ty gorgony nejsou úplně příjemný. Mají docela dost životů. Na ty se musí vynaložit poměrně i dost many. Bohužel teda jsou tady ty hnízda. Jsem málem zemřel, protože na mě použili ten jed. Docela nepříjemný ailment teda. A další krvová stopa? Ne, tady. Tak doplazil se až sem, chudák. No jo no. Co to mohlo způsobit? To asi brzo zjistíme. Oh shit, velký skarab to způsobil. Zašlo to, samotný skarab mi ještě tolik nevadí, mě spíš vadí ty... Mě spíš vadí ty vosy tady okolo, protože to je prostě další poison navíc. Takže bohužel obchodníček se nedoplazil do města, nezvládnul to. Teda já se musím vypořádat teda se solidním množstvím nepřátel. Tam dokonce vidím ukrytou bednu, možná ji taky vidíte nahoře, za tím hnízdem tady. Nepadlo z toho nic moc zajímavého, bohužel. Tak nakonec tohle to teda bylo velmi krátký. Byla to koridorová záležitost, velmi krátká. Ale to nevadí. Samozřejmě priorita je dostat se sem a potom do města. Vidíme, jak je to tady veliký. Tady je naštěstí i waypoint, takže... Tak, tohle vezmeme. Ty menší vosy, který útočí na blízko, tak mi v zásadě nevadí, ale spíš nebezpečnější mnohem jsou tyhle ty na dálku. Vypadají, že mají mnohem... all attributes. Asi ne. Vypadá, že mají mnohem víc života a mnohem větší damage. Tak já si nejdřív zajdu pravděpodobně pro waypoint. Judgment na tebe. A tady je právě blbý u těch vos, že ve chvíli, kdy vy začnete útočit na ty vosy poblíž toho hnízda, vy to hnízdo aktivujete. Je takový nepříjemný. A mám jí teda jako tam, tak mě by spíš zajímalo, protože tam nahoře vidím ten experimentální monolit, nebo jak to nazvat, ze kterého vysvobodíme toho mága. Jo, ona si tam nejde dát projít, ok.
Tak v tom případě to hra vyřešila za nás. Že tam a zase zpátky. Dobrá tedy a... Někdy se mrkneme asi. Někam tady poblíž. Vidíme, jak moc to vlastně bude koridorový, či ne. Vypadá to, že to taky bude trošičku víc koridorový, než jsem možná na první pohled očekával. Vidíme. Tak. No, tady to je ta právě nepříjemná situace s tím, že když to tady někdo tankuje, jako třeba tady ta Gorgona, tak ty hnízda potom začnou ze sebe takhle sypat další a další vosy a to není úplně ideální stav. Ale vypadá to celkem koridorově teda. Vypadá to koridorově, což je na druhou stranu docela dobře. Pokud je to jenom takovýhle nějaký přechodový místo, tak mi to v zásadě nevadí. Samozřejmě pokud by to bylo až příliš častý, to jsou takový typy her, tak je to potom něco, co mě osobně se třeba tolik nelíbí. Občas mi to trochu vadí, že některé ty lokace jsou prostě příliš koridorový v těch akčních RPGčkách. Scalebane Swarmkeeper. Zajímavý miniboss. Oh shit, to tady na nás zkouší chlapec. Zajímavé. Kdyby tohle mělo třeba nějaký konsekvence, že když ho třeba zabijete, tak ty vosy se vás pak budou bát, nebo že to bude mít zase nějaký jako další pro vás pozitivní efekt, tak by to bylo fajn. Jo, tady se obávám, ale že to nebude mít v podstatě žádný vliv, což si myslím, že je docela škoda. Tady jsme osvobodili někoho. Okay. I could have gotten out of it at any point, but I was choosing to wait until nightfall to slip out undetected. You happened to come by and Zerik. Počkejte, Zerik. Besides, I didn't want to try my chances with so many of them if I didn't have to. Perhaps I'll tell you along the way. I presume you're headed towards Majel. If you are, taky cestuje do Majelky, to je jasný. You helped me. I can't complain about that offer. Let's go. Ale teď mě to vlastně trklo, že to je Zerik, že jo? Master, jak se jmenoval v tom, tady v té Ruined éře, nebo kde jsme ho vlastně na konci zabíjeli, tak to byl ten Master, Spymaster Zerik, mám pocit, že mu tam říkali. Takže tohle to je vlastně jeho lidská podoba a my jsme bohužel teda viděli tu neúplně lidskou podobu jeho, takže docela vtipný. A zajímavý na tom je právě to, jakým způsobem tyhle ty věci se jako vrací zpátky do hry tím obloukem. A mně se tohle to líbí. Jo, ten koncept jako opravdu příběhu, to, jak je ten příběh vlastně vyprávěný, tak je velmi zajímavý. Tyjo, má jako brutál damage, teda, jako, nic se toho nebojí. Tak, OK, Toxic Serpent, já budu brát spíš ty, co mají čtyři afixy, protože se obávám, že bych na to stejně neměl runy. Takže jo, to je taková zajímavost teda, že potkáváme občas i nějaký vlastně charaktery NPCčka, který jsme potom zabili, nebo jsme byli nuceni je zabít, anebo se během toho příběhu oni přidali na stranu zla. Teď nevím, kudy mám jít, jestli se to vůbec vyplatí, teďka tudy. A tak dokud nám pomáhá Zerik, tak je to docela easy, vlastně zabije minimálně polovinu monster za mě, takže v pohodě. Uj.
nějaký blitkoprýsti. Nevím, jak jim budeme říkat. Budeme říkat blitkoprýsti, protože jsou to prostě... protože jsou to prostě nějaký prýsti, který teda používají poison, takže na nás zvrací takhle takový jako zelený nesmysl. A nebo nejedli k obědu příliš hrachový kaše, Bůh ví. Tak, tohle nechceme, tohle taky si nech. Jo, právě zajímalo by mě, jestli odsud se potom ještě dostaneme na ten začátek tam, protože já se chci dohrabat tomu Exiled Mágovi. Hele, tady je nějaká vedlejší lokace. Skrytá, ne tak úplně dobře před mýma očima. Jednu takovouhle lokaci už jsme viděli poměrně brzo záhy ve hře. Nebo to bylo v nějakém tom druhém, v té druhé kapitole někde, to mám pocit, bylo něco takového. Tam to teda bylo prázdný, tam nebylo nic, kromě dvou beden. Tady to teda vypadá už o dost větší. Oh shit. Familiar Gold Elemental. To tak Zerik teda si to dává docela solidně. A tady jsme našli někoho, chudáka nějakýho. Nějaký relik jsme vzali. OK. Tak tady už nic není, tady je východ, ale mě by spíš zajímalo. Tam nahoře totiž ještě se dalo jít. Otázka je, jestli nás to vykopne na mapě zpátky do toho místa, kde jsme byli, anebo jestli to třeba nepovede jinam, že by to byla zkratka mezi těma lokacema na mapě. To by nebylo špatný. Abych se jako nemusel backtrackovat zpátky stejnou cestou, tak by bylo fajn, kdyby právě mě ta hra vykopla na druhé straně toho té průrvy nějaký, nebo jak to nazvat, to údolíčko. Oh shit. Jo, vykoplo mě to jinde. Fajn. Dobrý, to jsem přesně chtěl. No, tady vás teda je longbow, ok. To znamená, já teďka půjdu směrem zpátky k tomu Exiled Mágovi. Jezus, ale mám pocit, že tady jsem taky byl, ale otázka je, jestli je to stejná lokace v jiný době, nebo jestli je to jenom kopírovaný. Ale tady jsem zabíjel taky vlastně nějakýho bose. Tak dáme bodík sem. A dáme bodík. To je otázka, kam dát bodík. Area možná. Asi areu, no, bych dal. Critical strike chance. Tady vím, že jsem zabíjel tady nějakýho, a teď nevím, jestli to byl elementál, nebo to byl brouk. Teď si nejsem 100% jistý, jedno z toho. Ale nejsem si jistý, jestli to právě byla tahle lokace, nebo jiná. No, Zerik má teda brutální damage, ten se toho nebojí. Ono zase jako proti tomuhle tomu buildu má skoro všechno brutální damage, jo. Takže to zase jako takový blbý hodnocení, že jo, že řeknu, hele, to má brutální damage, no ono, když máte tak málo damage jako já, tak celkem pochopitelný, že je všechno mnohem silnější. Akorát mě teda nedělají chlapci úplně radost tímhletím svým damagem. Zerik se o ně postaral.
Rozhodně zajímavý vlastně zabíjet, nebo zabít ho nejdřív jako, jako zlou postavu. A pak ho v příběhu potkat jako, jako kladnou. Tak to jak není úplně kladná, že jo? My to nevíme, co je konkrétně zač, že jo? Teďka v podstatě jenom sdílíme zájem. A to je dostat se do Majílky, takže že v tomhle ohledu asi nemůžu zase úplně říct, že by byl vysloveně kladnou postavou, ale rozhodně není zápornou postavou, rozhodně to není boss aktu, takže v tomhle ohledu nám pomáhá a hlavně mi pomáhá tím svým damagem, což je fajn. Protože to je pro něj tady velmi, velmi familiární. Battle Axe, Physical Damage, Stun Chance with Melee Attacks, ale jenom 28 melee damage, to je málo. To je málo. Už bych to potřeboval možná trošičku upravit ten loot filter, aby mi to nezobrazovalo takovýhle na nízký, předměty na nízký úrovni. Tak, s Exiled Magem mi tady pomůže Zerik, takže to bude rychlovka. Bez tak nemá nějaký extra velký damage ten mag, takže by mi stejně nic neudělal. Takže se s ním vypořádat pro mě bude poměrně snadná záležitost. Snaží se být trochu otravnej tím svým teleportem, ale jak vidíte, tak to má velmi rychle za sebou. Tak, a tohle nechceme a Iron Visor ne. Tohle by se teoreticky mělo rozpadnout na kusy, tohleto vězení jeho. Ale prostě tím, jak je to online, tak z nějakého důvodu tyhle ty věci občas nefungujou. Je to vlastně bugnutý. Já myslím si, že to je vysloveně špatně, ale bylo by fajn, kdyby takovýhle věci byly přepočítávány právě lokálně na vašem PCčku. Aby to ten server vlastně jakoby nemusel posílat. Jo, tam, ono to možná visí na tom serveru kvůli tomu, že z toho mága potom vypadne, že jo, ten experimentální předmět. A kvůli tomu možná, že se to musí jako nakalkulovat ten experimentál předmět, že se musí v úvozovkách vytvořit na tom serveru. Možná proto vás to vlastně nepustí jakoby dál v tom jako local lokálu, jako v tom vytváření těch věcí. To je celkem jako standardní věc, že určitý mechaniky nebo určitý předměty, lokace jsou závislí na serveru mnohem víc právě kvůli tomu, že buď ten server potřebuje tu statistiku nebo potřebuje ty data o vaší postavě a nebo samozřejmě jednoduše ty data jakoby o tom, o té lokaci a o tom předmětu. Okay, lol. Jo, a pokud vlastně ten server tyhle ty data jakoby nemá, tak by pak nebyl reálně vlastně schopnej pro vás třeba ten item vytvořit nebo nakalkulovat třeba v závislosti na tom, jaký máte vy charakter level. To jsou celkem normální věci, to se jako v těch hrách normálně běžně děje. Jenom, jak už jsem říkal, některé věci mi připadá, že jsou až zbytečně přepočítávaný na serveru a kvůli tomu samozřejmě i roste i ta zátěž, že jo, těch serverů, takže já to neříkám jenom kvůli tomu, že by to zatěžovalo PCčko. Právě na druhou stranu je možná pozitivní, že některé věci jsou vypočítávané na serveru, protože tím, že to visí pak na tom serveru, tak logicky to nezatěžuje tolik vaše PCčko a ta hra tím pádem nemá takovou náročnost na PC. Ale i tak si myslím, že v dnešní době by to neměl být až takový problém. Jo, ta hra zase nemá úplně brutální grafiku jako Diablo 4,
Když taky nemůžeme zrovna říct, že by Diablo 4 mělo nějakou úplně brutální grafiku. Je to spíš kvůli těm cutscénám, ale i tak, jako když to vezmeme nějak obecně, tak je spousta jiných her, který mají mnohem zajímavější, komplikovanější, komplexnější grafiku než Last Epoch, takže v tomhle ohledu si myslím, že to není až tak důležitý, aby se šetřilo jako výkonem v tomto ohledu. Setový item. Máme setový item, paráda. A přemýšlím vlastně, že některé předměty se dají omezit čistě jenom levelem, že jo, jako typem předmětu, což já tam mám v části toho loot filtru, takže to by se možná dalo jenom specifikovat trochu tam. Dalo se projít, ale zase no, bylo to takový backtrackování zpátky, což není úplně značka ideál teda. Two-handed, no hůlka to je no, tak nic moc. Tak, Upper District. Jsme tam, jsme ve městě. Takže půlka úspěchu. Dostali jsme za to odměnu, ok. Zarek nás okamžitě opustil. Trošku to připomíná samozřejmě lokace z Diabla 3, Diabla 2. Kaldeum, že jo, z Diabla 3 a samozřejmě Loot Golane z Diabla 2, takže... Pardon. SMS. Takže máme další hub otevřený. Freedom will be our future, my future, at any cost. Ok, tak sorry. Chtěj svobodu. Tak jim teda nějakou i dáme. Tak. Relik. Ukážeme ti náš relik, co jsme našli. Oh no, sir, I refuse to deal with grave robbers. Let me tell you what you think. The man needs closer to I have contact with him, Majin Kosla. You will know him when you see him. Deal. To jsme se toho moc nedozvěděli, ale má svůj kontakt v jiné části města, takže tam se pravděpodobně pak dostaneme ještě. Tak, v rychlosti jenom mrkneme, co je tady zajímavého. Tady teda vidíme ten scimitar. 42%, nic moc. Kolik je tam vlastně rozpětí? 35 až 65, takže slabý. Chtělo by to víc. Mace, poison damage, to kdybyste jeli poison build, tak určitě jasná volba. Tady je ježišmarja, nějaký meru na shield. Chceme Mage Helma, vypadá zajímavě. A to, že to je pro Mage, tak to vypadá velmi zajímavě. Nicméně koupím teda runy zase, klasicky. A kde pak máme bednu? Tady máme bednu hnedka vedle. Tady máme teda unikátní, teda ne unikátní, ale setový předmět. Na setový předměty já tady nemám. Nemám dokonce ani... Ani ten, bych to zatím dával,
Dával jsem, pak vytvoříme teda novej, co to máme. Two-handed stavka, melee damage, spell damage, meteor is converted to lightning. Lightning meteor, jo. 70% increased lightning damage, mana, increased shock duration per intelligence. Set, ještě jeden předmět tam k tomu patří. My nevíme ale bohužel jaký, což je možná trošičku škoda, že vám to neukáže aspoň názvy těch předmětů, jako třeba v Diablo 2. Plus one spell lightning damage per intelligence. OK. Tak uvidíme, no. Tak, tady teda ještě pokecáme. Found the merchant, jo. Bohužel merchant to nezvládnul. OK. Merchant to nezvládnul, takže akorát odevzdáme nález. A tady si máme s někým pokecat. I don't know much about their customs, but it is the first time I've heard of their temple being closed. A kdo byl na balkóně? That was the vessel maiden, Apophis. She aids Majasa with little power of her own. Apophis? Jaffa Kree. The authority lies with Majasa herself and her diamond matrons. Apophis is a figurehead and, according to rumors, a sacrifice. As the rumor goes, vessel maidens are sacrificed to rejuvenate Majasa's power. And if that's true, the sacrifices are older than the city itself. It is not my place to speculate. Okay. But if the rumors are true... Zajímavé. Hele, ještě si s ním můžeme pokecat znovu, aby mi dal quest. OK. Další merchant? Je. OK, kde mám začít hledat? U oázy. Aha, uvidíme, jestli tady něco najdeme. A tady nás to stejně vede dál, takže tam se časem dostaneme. A pak máme jít teda ještě sem. Ouky douky. Tak, to pořád ještě ale neskončili jsme tady, experimentál. Haste after your use traversal skill increased effect of haste on you. OK, si můžeme nechat. Whatever. I dole tady nějaký máme. Increased health regeneration. Helmes. Stun chance, physical damage 3%. Void resisty. Místo čeho to dát? Cold damage, health on kill. To si asi nechám. Physical damage si nechám. Stun duration, necrotic resist je dobrý. Bleed a poison damage. Tohle není nic moc, tak kdybych našel menší idol. Hele, ignite taky by byl dobrý, takže to tady budu muset teďka nějak překopat. Physical resist teda vyndám. Dáme tam tohle. A chance to bleed nepotřebuju tolik, spíš ignite, když už. Poison damage taky nepotřebuju, takže můžu vyndat tohle. Můžu tam dát tohle. A najít k tomu ještě něco. A třeba ten armor. Damage over time, necro resistance. To bude nejlepší asi v tuhle chvíli. A nebo void resist. Healing effectiveness a resist. Ale to je asi jedno, nechám to takhle. A tohle můžeme vložit zpátky. Tady jenom mrkneme, jestli jsme nenašli něco zajímavého. Předpokládám, že asi nic moc. O, ne. Jo, tady třeba tenhle ten meč už vlastně pro mě nemá zas takový význam asi brát, protože byť je tam dobrý očarování, tak ten základ a ten implicit je tak slaboučkej, že i tahle dýka je vlastně silnější reálně. Takže, ale nic z toho, jak tak koukám, tak se mi asi úplně nehodí.
Takže... Tohle... Tohle... Necrotic damage... To se bude hodit potom spíš pro ty jiný charaktery, než pro tenhle ten. Takže tady si zadělávám spíš... Spíš pak na budoucí... na budoucí potíže. A jejich řešení, takže... Takže asi tak a... Tady teda ještě, jestli můžeme pokecat, nebo co tady můžeme ještě udělat. A jo, ty mě nezajímáš. A... Tady máme pokecat s tímhle. Kdy bude znovu otevřeno? Možná dny, možná roky. Potřeboval bych mluvit s Majasou, je to urgentní. Jaké vřelé přijetí. Ježíš, už zase? I made a friend who will be lend a hand. Jo, jasně, potkali jsme Zerika. Speak with Zerik. OK, pokecáme. Třeba nás dostane vevnitř. I might have a mutually beneficial arrangement. Given how you have no real connections here, I do believe I'm your only option. While I obviously appreciate it, I really need your help. Afterward, I'll owe you one. Deal. All right. I want you to help me take over the Scalebane. Scalebane, jasně, to je ten mafiánský gang, který tady vydíral lidi. Okay. You've seen what they've been reduced to. They're nothing but common criminals nowadays. Kriminálníci, jasně. Zjistili. And I intend to fix that. Okay, a jaký je teda plán převzít? A full rework of what the Scalebane stand for. Cutting down on crime and establishing ourselves as an organization that will fight for the common people. After that, I'd like to remove the Legata from the equation. They've always taken advantage of their people, and I'll do my... But that'll come later, after we've given the populace a bit of hope. A proč ty chceš vést Scalebane? Jo, takže tady máme bohužel zaciklený dialog, to je velká škoda. Noble, jasně. I've established quite the reputation for myself here. Guild leader, ale we have to dispose of the current guild leader first. Nejdřív se musíme vypořádat se stávajícím velitelem. Absolutely. Pak mi pomůžeš dostat ze kláštera, jasně, to víš, že jo. Že nám určitě vrazí kudlu do zad, to je mi naprosto jasný. Okay. Tak, teď se teda musíme dostat do slamů. A nejjednodušší cestou je teda... Nejjednodušší cesta bude tady tudy. A teď je otázka, jestli mě teda pustí tenhle ten troubelín. Vypadá to, že jo, že cesta do kláštera vede tudy a tady je to do Lower District. Trošku rozdělený zvláštně, že na té mapě tentokrát je vstup vlastně jakoby jinde, že to nepoznáte. Že standardně by to mohlo být, nebo mělo být spíš jakoby nahoru a dolů. Kdežto mě to tady vlastně hodilo jakoby jedním směrem, jenom nahoru. Tak, banditi. Já samozřejmě trošičku, ještě vyzraky, co dělají ty jejich mrtvoly. Samozřejmě já trošičku trpím na ten poison, protože poison nezisty ještě asi nemám úplně na maximum. Že jsem se tam na to zaměřil minule, ale jestli už mám nebo nemám. Ještě nemám, no, mám 60%, což si myslím, že je ale pořád velmi,
velmi jako dobrý, takže v tomhle ohledu si myslím, že jsem už víceméně v cajku. No těch třeba 10-15% už není zas takovej rozdíl, abyste si řekli, jakože tyjo, musím se na to fakt zaměřit, chybí mi 15% rezistu. Si myslím, že právě jde většinou spíš o ty situace jakoby situace nějak co nejrychleji jako ukončit, řekněme. Abyste nepotřebovali úplně každý drobný kousíček těch rezistů. No, tak zase důležitý si myslím, že ty rezisty obecně všeobecně jakoby nejsou. Že vy se teoreticky můžete zaměřit žiju na ty rezistence, ale pak je problém, že asi byste museli obětovat všechno ostatní a to logicky asi není úplně tak výhodný pro žádnej build, takže tohle platí víceméně pro všechny akční RPGčka, hack and slash a podobně, kde figurujou právě rezisty. I když do určitý míry je pravda, že třeba pro Diablo 4 to nějakou dobu neplatilo, protože Diablo 4 vlastně ty rezisty mělo na začátku v té první sezóně nebo před první sezónou, že jo? Tak po vydání to měli vlastně rozbitý, že ty rezistence nefungovaly správně a byly tam tak jako zvláštně udělaný skrz spíš ten armor než sami o sobě a ty přepočty v těch rovnicích tak vlastně nebyly udělaný standardní cestou, takže vlastně běžný hráč neměl absolutně přehled o tom, kolik vlastně jakoby mitiguje toho damage. Protože standardní cesta je, že to, co vidíte za číslo u rezistů, tak je prostě počet damage, který vy snížíte procentuálně z toho výsledného damage, který byste jinak kouzlama nebo elementama dostali. Ale to bohužel v případě Diabla 4 neplatilo. Tady je to zase to stejný, že vlastně vy máte rezisty, plus tady teda ještě je taková drobnost, která je trošičku podobná právě tomu Diablu 4. Tak je to, že armor mitiguje taky nějaký zdroj damage ještě. To přesně nejsem si jistý, kolik to tam přesně kde je. Tady by se dalo teoreticky podívat, že jo, armor. 70% as effective against non-physical damage mitigating 19% of damage. Jo, takže 28% tady je fyzickýho damage, podle mě si to vnímám dobře. A 19% toho non-physical damage. Takže tam nějaká část, nějaká porce jakoby je. Ale v zásadě je to tam napsaný docela jednoduše a prostě napřímo, že ta hra vám to jako aspoň řekne, že vám to vysvětlí. Jo, armor prostě snižuje non-physical damage. Jo, to je v podstatě jediné, co potřebujete vědět. A ještě aby to bylo jednodušší, abyste se to nemuseli někde dočítat nebo přepočítávat, tak vám to tam právě ta hra rovnou ještě řekne, že to množství armoru, který máte, tak znamená, že prostě snižujete ten damage o 19%. Jo, a to je přesně to, co vy vlastně jakoby potřebujete, to, co vy vlastně potřebujete vědět. Jo, žádný další věci kolem toho, nějaký nesmyslný jako popisky nebo nekompletní popisky vlastně tak tam nejsou, takže v tomhletom ohledu bych řekl, že Last Epoch je v určitým ohledu podobný Diablo 4 v tom, jak to funguje, ale aspoň na rozdíl právě od toho Diablo 4, tak jako hráči vám nabízí ty popisky různý, jo, vysvětlení, jak to funguje, co to znamená a tak dále, takže vy jako hráč potom máte rozhodně lepší přehled o tom vlastně, jak to funguje a jak na tom vlastně jste s tím buildem, s těma vlastnostmi, než v Diablo 4, kde ten armor, ty rezistence a podobné věci, tak to je opravdu jenom špička ledovce a to je to nejmenší, o co byste tam potřebovali zjišťovat, protože druhá polovina mnohem horší v tomhletom ohledu, tak je ten damage, který je složený z těch braketů a vy pak opravdu jako reálně nevíte, co máte pořádně sbírat, abyste ten damage měli. A další spousta věcí je ještě navíc jako podmínková, takže přesně takový ty věci, jakože abyste dali pořádný damage, tak musí být úterý večer, musí být polojasno a musí zrovna pršet, jo. Takže
něco podobného. A to jsou věci, které potom toho hráče tak strašně zmatou, že vy nejste takřka vůbec jako si vědomí, z čeho pořádně vlastně máte ten damage. Což si myslím, že je velká škoda a vytváří to spoustu nejasností v Diablo 4 a vzhledem k tomu, že Diablo 4 chce být hodně přístupnou běžným casual hráčům, tak tohle je jedna z věcí, která jde absolutně proti té myšlence. To je prostě paradoxní, nevím jako kdo to rozhodnul, kdo to tak udělal, ale... OK, bees. Ale je jasný, že někdo zkrátka musel v Blizzardech rozhodnout, že ten systém bude takhle fungovat. A je dost možný, že ten systém takhle byl postavený už na úplném někdy začátku během vývoje. A oni už jenom zapomněli na to vlastně jakoby upravit ten systém tak, aby byl přístupný právě těm casual hráčům. Takže docela takový jako vtipný, když se nad tím člověk zamyslí. Jo, armor a rezistence už zlepšili, takže už je to teďka vlastně klasicky pouze starého Diabla 1 2, kdy máte prostě rezistence a to, co je napsaný, tak platí. Ale co se týče toho damage, tak tam to upravený pořád nebylo, takže doteďka vlastně ti hráči někteří pořád neví, jako co mají sbírat a jak mají stavit itemizaci, aby ten damage měli. Což je docela vtipný, no, že potom vlastně ten hráč netuší vlastně jako co má sbírat a kde to má hledat a podobně. Tady naštěstí je to opravdu dost přímočarý. Hele, prasátka. Můžem zabít prasátko? Nemůžem, to je dobře. Čuníci. Jo, takže tady vlastně je to o dost jednodušší. A byť třeba těch vrstev, ať už obrany nebo útoku, je v Last Epoch víc než v Diablo 4. Tak ale dobrý je to v tom právě, že jsou tady ty popisky, které vám ty věci vysvětlí. Když byste si náhodou nebyli jistý, tak ještě máte navíc k dispozici ten game guide, který je tak obšírný, že vám vysvětlí úplný jako zbytek všeho. Takže v tomhle ohledu opravdu Last Epoch asi nemá mezi těma hrama konkurenci. Tak. A my jsme teda doběhli do slamů, takřka. My se dostáváme už dokonce do jejich hideoutu, do jejich útočiště. Do úkrytu. Tak máme jít teda tamhle dolů, tak pro mě bude asi dobrý to tady nejdřív obhlídnout, jestli tady náhodou nemají nějaký skrytý poklady, který bych mohl vzít sebou. Samozřejmě abych je vrátil jejich právoplatným majitelům. Tak určitě. Zbytek. Samozřejmě tady očekávám nějakýho bosse na závěr, ze kterého Zerik asi nebude mít úplně radost. Vůbec bych se nedivil, kdyby se ten Zerik podíval, nebo tady se objevil jako teleportem nějakým hnedka za náma, nebo něco takového, až tam doběhneme k tomu bossovi, aby měl nějaký svůj poslední monolog před jeho smrtí, že přebírá kontrolu nad celým gangem nebo něco podobného. Vůbec bych se tomu nedivil. Jednak je to naprosto běžný proces v RPG hrách a jednak je to taky naprosto běžný chování NPCček vlastně, který vám řeknou sejdeme se tam, pak se tam zčista jasna nějakým způsobem objeví, vyleze z nějaký díry tajný a aby měl nějaký svůj ještě monolog ke konci. Takže schválně uvidíme teda, jak to dopadne. Tak bedínka, to vše.
can I help you? Can I help you? Well, well, well. Chceme dovnitř. Ah, oh, that's a shame. Members only. Soukromý klub, jo. Fee, how much? Usually I'm pretty lenient for fee. However, 100 000 zlaťáků, jasně. Ah. That's a shame. Come on, boys, let's teach this trespasser a little bit sharing. Chcete sdílet svoji kulturu, jo? Tak jo, no. Já tady teda budu sdílet moji kulturu s váma. OK, tak dostali jsme se do slamů. To je ta poslední lokace v tomhle křídle, mám pocit. Jo. V pohodě a... To je jedno, tamhle je druhý. Uvidíme. Sorcerer. Okay. Tam přesně člověk má jít na té mapě pro ty vedlejší úkoly. Má být nějaký kontakt, že jo, ukrytej, který nám řekne něco k tomu reliku, který jsme našli předtím. A já přesně nevidím na mapě. Na mapě, kde by to mělo být. Se asi rozvíme. Jako dva a uhryzali by mě. Co je zajímavý teda. Další idol. No rozhodně těch předmětů padá. Padá víc než dost. Což je samozřejmě dobře. O to víc je právě potřeba ten loot filter asi jako mít nějakým způsobem nastavený. Nemusíte na něj úplně jako nutně spolíhat. Ono teoreticky, že ho můžete hrát úplně i bez filtru. Ale myslím si, že to skrývá takový trošičku problém s tím časem. Jo, že opravdu v tu chvíli by hra zabírala tolik času, že by to asi nebylo úplně moc zábavný. Jo, samozřejmě, jak říkám, nikdo vás asi nenutí k tomu loot filtru. Proto si myslím, že by bylo fajn, kdyby vývojáři tady měli určitý jako typ předpřipravenýho loot filtru. Pro nějaký typ postavy nebo pro nějaký typ levelu třeba. Jo, že by vám to prostě vyfiltrovalo aspoň ty nejhorší předměty třeba pryč nebo něco takového. Zkrátka, abyste nemuseli, unikátní helma. Zkrátka, abyste nemuseli úplně všechno jakoby filtrovat, jo, že by stačil opravdu jen nějaký základ. Tohle teda vezmem. A skutečně jako nějaký úplný základ, že by to vyfiltrovalo ven, nebo případně by to byl opravdu filtr, který by byl postavený na to, abyste si ho vy potom mohli upravovat dál. Jo, takže takhle, protože zatím tady jako není, nebo doteďka tady vlastně nebyl žádný ani tutoriál pořádný k tomu, jak ten filtr třeba udělat. To si myslím, že je velká škoda, protože když už ten filtr je nedílnou součástí té hry a je takhle super udělaný, tak si myslím, že je škoda, že toho vývojáři nevyužili, nedali si ten čas. Že ono zase, když tomu rozumíte té hře tolik, že jo, jste samotný vývojář, tak asi byste měli vědět, jak ty loot filtry fungujou. Tak mi prostě připadá jako nevyužitý potenciál to, že by tady mohl být už nějaký předpřipravený loot filter pro vás, který by vám i zároveň jako říkal, co k čemu tam lze využít a i jak to lze třeba změnit pro určitý typ postavy nebo pro určitý build. Takže škoda, za mě opravdu nevyužitý potenciál, no. Jo,
No, že nějaký defaultní loot filter, který byste mohli vy jako hráči potom už jenom časem během toho hraní upravovat, by byl fajn. No, protože by to znamenalo jednu věc. Vyfiltrujete to nejhorší, takže některé ty věci jako opravdu přehrabování se v itemek by odpadlo. A druhák by vás to jako namotivovalo k tomu s tím loot filtrem nějakým způsobem pracovat. Jo, takhle když tomu nerozumíte vůbec, tak třeba casual hráč potom se nakonec rozhodne se radši jako přehrabovat vlastně v těch itemech, když leží na zemi místo toho, aby využil ten loot filter. No, což si právě myslím, že je velká škoda, no. Tohle vede. Nikam, aha. Tady malý překvápko. Ani jedno, ale nechceme. Ne, neklikej na to, Dave. Vem teda, proč to pořád... Proč to teda jako bliká, že bych to jako měl vzít, nebo že bych se tam měl jít podívat, to nevím. Ale tady já si můžu vzít ještě šrajnu. Šrajnu rychlosti, paráda. Jo, tak tamhle vlevo nahoře teda je ten kontakt tajnej, který teda není moc tajnej, když ho vidíme na mapě celou dobu, ale dobře. Se dalo ještě jít, ale já půjdu spíš tudy. Se tam možná pak někdy vrátím, uvidíme. Ta šrajna vydržela docela dlouho, mě překvapilo teda. Je mana, tak to opravdu jde na sebe navázat vlastně všechny ty skilly docela dobře. Dobrý je, že ne vždycky je jako mana, no. Tak tady je teda ukrytej kontakt. Oh my, would you please take me a look, be my guest. Would you be interested, 5000, jo? Ne. Co 20 tisíc. OK. Dal mi teda 20 tisíc, no, tak doufám. Doufám, že to teda za to stálo. Jestli ne, tak chyba, no. 80 tisíc se mi právě zdálo úplně přehnaný. Dost pochybuji o tom, že by mi dal 80 tisíc, když mi nabízel 5. Že se budu radši trošku držet při zemi, ale je to normální klasický obchodník, nemá, zdá se, že jako nemá žádný opravdu speciální nebo specifický věci, takže whatever. Takže nějaký relik prostě za 20 tisíc, schválně mi do komentářů, protože už jsem to odevzdal, jo, tak mi schválně do komentářů napište, jestli to za těch 20 tisíc stálo, nebo jestli byl schopný mi dát těch 80 tisíc.
tady teda další. Další ukryt. Tohle už by měl být teda ten, do kterého už máme jít, protože tady už bych šel právě zpátky na tu mapu. A teoreticky backtracknout můžu, ale nevím, proč bych to dělal, protože tady vlastně, jestli pak se budu muset vrátit do města, tak se stejně vrátím portem, jestli ne, půjdu pěšky, tak stejně bych šel tím spodem, takže... Jo, takže něco, co tady bude teda otravovat svým pohybem. Ale nezdá se, že by to mělo otravovat nějakým svým damagem, takže... Teoreticky bych mohl zůstat jako na místě stát a jenom čekat, až ke mně přijdou. Tak to takhle poprosit najednou. Tak Zeri, která se neobjevil nikde. Budiš teda, no, výjimečně. Výjimečně to dopadlo tak, jak to dopadnout mělo. Možná maličko škoda, že tyhle ty bossové jakoby nemají nějaký průpovídky, že vám něco třeba neřeknou. Tomu loru, nebo prostě tomu, co tady dělají, nebo proč jste tady vy třeba. Jo, tady by stačilo opravdu jenom nějaký jednoduchý rychlej monolog, jako co si myslíš, že tady děláš, něco, bla bla bla, zaplatíš za to životem, takový to jako klasický klišé, ono to právě zní jako klišé, ale prostě když to v té hře potom vlastně jako nedostanete a není to tam, tak jako hráč to najednou začnete spochybňovat, jako jo, že vlastně ale není to vlastně divný, když tady není to klišé. Jo, takže to jenom k tomu. A tady teda máme nějaký poznámečky. Infiltration continues with great success. The Scalebane are still unaware of the fact that I stole the face of their leader. The only real threat we faced was cast out to the dunes to await questioning. OK, takže tenhle ten Spymaster vlastně, to je těch Nag Spymaster, vlastně špech, tak infiltroval ty Scalebany a snažili se je vlastně podkopat s tím, že teda on nahradil, že jo, toho, to je jejich lídra. A ten opravdový lídr tak byl vyhnaný někam do Dun. Nebo tam asi pravděpodobně mají teda nějaký svoje útočiště a vyslýchají ho. Investigation of the rogue who fled the city remains cold. There are no traces beyond the Ultari cliffs. Returning the slim, but we'll need to worry. Jo. Takže tady opravdu probíhá tato válka v uvozovkách. Developing the mermaid, join me haste and the ritual of God is allowed. No a tím, že tady mám vlastně všechno, tak už se můžu vrátit. Už se můžu vrátit tady domů. Abych pověděl svůj příběh. No to znamená, že to, že je palác zavřený, může taky znamenat vlastně potíž, že to může být zase naopak vlastně protišpionáž. Je docela takový vtipný. Tak. Jop. I never doubted you. But I'm impressed nonetheless, tracking Arjani down and dispatching them as fast as you did. I couldn't have asked for it to have gone any better. After you're done with your business in the temple, I sure wouldn't mind having you around once the Scalebane are under new management. Plenty of jobs to do around here, and even more once I'm running the show. Okay. Tak si to teda ještě rozmyslíme. Co nám řekneš teď? Looking at the new leader of the Scalebane, thanks to your help and plenty of my own effort, of course. Nezapomeň na svoji část dohody. Maybe a thief, and a rogue, and a backstabber, and wanted in every city you've ever heard of. Despite all that, I'm true to my word. Dobrá, dodrží slovo, jo. I've already got everything laid out and ready to go.
I know exactly how to get us both into the temple, since I need to head there for my own business as well. Win-win, right? All we need to do is go on a little jaunt, then steal a giant eagle and fly to our destination. Should be easy, right? All right. Well, first off, you're going to stop by the Oasis. It's a lovely place this time of year, as long as you don't mind hordes of desert beasts who are looking to rip you apart. Once you're done there, you should reach the Crystal Mine. Not many people go in there and come out breathing, but I'm sure you'll be fine. After that, you'll be awfully close to the Osprix war camp. I'll meet up with you just outside of it. Yeah, classica. Where else would we be getting a giant eagle? That's the plan. Oh, come on. Where's that fighting spirit? It's going to work. It's not like you've got any other options. Ach bože, ale jo, tak je to aspoň vtipná postava, takže pokud jste to nějak nezaregistrovali, nebo jste si to nějak nedokázali úplně přeložit, tak Zerikův plán je ukrást obřího, to není orel, nebo je to orel, a to je jedno, prostě ty obří ptáky, který mají Osprixové, abych to teda taky ani orlem nenazval, ale cílem je teda dostat se přes oázu až do Crystal Mines, skrz Crystal Mines, až dokonce tady do, to vypadá teda The Area, což bude právě nějaká ta poslední lokace, a tam ukrást toho obrovského ptáka, na kterém přeletíme směrem do toho kláštera. Ale to bude samozřejmě znamenat, že budeme muset bojovat proti celému táboru Osprixů. Proto já jsem to nazval teda šíleným plánem, ale je pravda, to co řekl Zerik, žádný jiný lepší plán nemám, takže vlastně měl reálně pravdu. A já jsem teda našel unikátní helmu, Cold Resist, Freeze Rate Multiplier, Armor, Chance to Chill, Chance to Blind with Cold Skills, You Cannot Be Blinded. Celá zajímavý. Snow Blind. Samozřejmě nepoužívám cold kouzla, takže je mi to úplně k ničemu. Ale to asi nikoho nepřekvapí. Idoly dokonce jsou tady rozdělený pro povolání jiný, jo. Aha. Jo, takže tyhle ty červený jsou pro sentinela. To jsem si až všimnul až teď teprve. Aha, docela zajímavý. Increased area. Samozřejmě si bych to měl vyměnit, ale to je tak strašně, strašně velký idol tohle. Si říkám, ty 18% increased area mi moc nepomůže. No, to mě vůbec netrklo, no, že tam je vlastně, jestli ty menší, tak žádný requirement nemají. Ale tyhle ty červený jsou pro sentinela a tady ten zelený je pro rogue. Takže až teď jsem si toho tady teda všim. Stun avoidance, 426 stun avoidance. Fire penetration with melee attacks, to nezní vůbec blbě. Ale jak to tady překopat, aby to člověk dokázal nasadit. Že ona i ta stun avoidance je docela jako dobrá. Takže něco vyhodit, dáme tam teda tohle. A physical damage si teda dáme zpátky. Damage overtime vezmeme. Tohle úplně nutně nepotřebuju. Tohle taky ne, ale spíš záleží, jestli tady nemám něco, místo čeho bych to mohl dát. Regenerace, damage overtime. Regenerace asi nemám. Stun duration, physical damage. Health on kill. Necrotic resistance si musím nechat. Physical resistance, damage overtime. Fyzické resistance tolik nepotřebuju. Asi takhle to nechám.
Ta Stun Chance úplně není taková, že bych ji nutně potřeboval, to spíš, že jo, Ignite, který já jsem vzal jinde, a tady mám teda Fire Penetration, což zní jako velmi zajímavá vlastnost. A tady to nic, tohleto je obouruč, taky. Regenerace, Fire Resist, nic, Damage over time, mana, Necrotic Resist a Dodge Rating. Nic moc, co? 12, to už jde. Jo. To je snad poprvé, co mi zbyly dokonce i nějaký runy po návštěvě. Že by se to konečně v dobré obracelo. Já se jenom podívám v rychlosti, jestli náhodou nemá něco, co by se dalo využít. Mana regen. To zní docela zajímavě. Právě ty rukavice by bylo dobrý, kdybych už dokázal najít nějaký lepší. Mana není špatná, ale 12 forging potential je fakt jako zbytečný brát. Ve výsledku. Plus 1 tu all attributes. Zajímavé. Ale jinak tady teda nevidím nic tak speciálního. Takže asi nic a... Další teda runy koupím. Tak. Tohle bychom měli. Bazar. Faction Merchants Guild. Jo, to je potom podle toho, jakou máte frakci, že se máte přidat do nějaký frakce, tak máte možnost potom zajít do jednoho nebo druhého. Já jsem si říkal, co to je za ikony, když jsem to tam nějak před nějakou dobou jako zahlíd, tak jsem si říkal, co to asi tak bude. Before we go any further. It will be best to introduce yourself to some of the powers within the city. Aha, tady to je. OK. Takže tady si máme teda vybrat, ke komu se přidáme. You were in Fatima before, and you likely ran into some of them. Melvin ring a bell? They've got a foothold in the bazaar and grow more influential by the day. Then there is the Circle of Fortune. Circle of Fortune bude jasná volba pro mě, protože hraju solo a nechci tradovat předměty. Tak a tady si teda máme vybrat. Circle of Fortune, tady to máme teda napsaný. Aligning with Circle of Fortune enhanced item drops and allows you to seek prophecies to help find better and more items. Takže je to pro item drop a magic find, a merchant guild je logicky pro tradování v rámci bazaru. Takže visit observatory. Tam se asi jako portnout můžu rovnou, když mám otevřený ten portál. Tada. A vítá nás Galila. Care to change your fortune with a prophecy from the stars? Don't tell me. I can see it now. Zarek asked you to meet with the Circle of Fortune, didn't he? I would love to say that it was foretold in the stars. But the truth is that I saw you speaking with him from one of the balconies. Okay. My name is Galila, and it's my honor to offer any and all who have an interest in celestial divination to join us. The Circle of Fortune. Very open-ended question. I will have to restrain myself from telling you about the various fields of research we've pioneered and keep to the more practical application. If you assist in our research, your reputation among us will grow. Yes, nějaká reputace. Greater access to our discoveries. With our knowledge of the stars, one might gain prophecies and use their guidance to discover treasure. Where others would find naught. What do you say? Do you wish to have okay. On your join side? Circle of Fortune. Yes.
Favor and reputation. While aligned with Circle of Fortune, you gain favor. Že budeme mít tady nějaký ty nějaký favor. Can be spent in observatory to gain reputation, which is your experience with the faction. Takže favor je vlastně taková měna, řekněme, za to, že zvyšuju ranky v rámci toho Circle of Fortune. Small amount of reputation is also gained when slaying enemies or completing quests. Takže když děláte questy a zabijete monstra, tak tím zvyšujete, řekněme, získáváte jakoby zkušenosti a ranky taky. OK. Ranky a odměny. Jak roste tvoje reputace a zvyšuje se ti ranky, odemykáš i mocnější benefity, a díky kterým potom nacházíš víc a lepších předmětů. OK. Gain 1000 reputation to rank up. Kolik jich je? 10 jich je. Uf. OK. Professies. Visit the observatory to research professies. OK. Ježkovi zraky. Enemy item drop. Enemies have 35% chance of dropping twice as many items. Takže bude padat o dost víc předmětů. Máme 104 favorů, akorát nevidím, jako kde to jako utratit. To se asi dozvíme. Confirm. Tak. Welcome. Is there anything you'd like to ask me? Jo, dokonce i předměty mají. Jo, aha, já můžu kupovat předměty za to. Aha. Už tomu rozumím. Favor cost 4000. Dobře. dobře, regional lenses, šmária, pano. OK, tak tohle bude něco důležitějšího potom směrem k endgameu. Teď se teda podíváme tady dovnitř. Idol prophecies, accessory prophecies, weapon prophecies, armor prophecies. OK, takže se můžete zaměřit jedním směrem. Nebo postupně asi. Welcome. You seek to learn of the art of prophecy, I presume. Ano, chceme prophecies. What can you tell me? Prophecies are the medium through which we are able to observe. Record and even manipulate the delicate medium between the stars and our face. Go to any of the telescopes within this tower. And use them to observe a constellation. Once you have found a star whose light you want to capture, record it as a prophecy. Once you've made your first strides in the art of divination, you may use lenses for more precise telescope control. In time, you will be granted access to a greater variety of them, and may even use multiple at once. Initiates are not allowed this privilege. Our equipment is far too delicate. Mm-hmm. I may forgive a shattered lens or two, but Galila would be tempted to toss you off the edge of the observatory herself. Speak with Galila if you wish to purchase lenses and other items that may aid you in your research. You are helping the Circle of Fortune a great deal, traveler. Mm-hmm. Dobrá. Gain a prophecy from observatory telescope. No, co bych já chtěl? Zbraň jsem si vzal. Takže armor možná. Tady se můžeme jako nějak pohybovat. Increasing your circle, jasně. Gain favor, vžel. Tady se dá teda nějakým způsobem pohybovat a kupovat tady za favory nějaký ty hvězdy v tom. OK. To všechno je hrozně drahý, ale já to nemůžu koupit. Exalted two-handed weapons. Exalted one-handed mace. Exalted melee weapon. Exalted quiver.
Exalted Jewelry, Unique Relic. Exalted Ring. Nevím, jestli právě jedu dobře. Dvakrát idoly, idol, idol. Tady nic, nahoru to, jo, jde. Tady už to teda dál nejde. Tady už to, jo, takže to jde kolem jakoby dokola. Takže tohle to jsou zbraně. Jo, takže ono je to vlastně takhle, jak je to dokola. Už tomu rozumím. Ono, jak je to dokola, tak to můžete udělat z jakýhokoliv toho teleskopu. Jo, že tady vlastně jsou armory, tady jsou zbraně, tady dole jsou potom ty accessories, to znamená prstínky, amulety, a tady jsou idoly. Už tomu rozumím. A pak se vrátíte akorát tady na začátek. Pro mě teda možná armor by nebyl špatný. Set armor. OK, Rare Solarum Greaves. Set gloves. Gloves hele by nebylo taky blbý, ale já na to nemám teda vůbec ty favory. Not enough favors, takže já na to nemám favory. Že vy musíte jakoby za to zaplatit. OK. Takže sem se pak budeme muset vrátit. A tady teda jsou teda nějaký čočky, které můžeme použít, a tím se asi změní increased chance per rank to find boots. Jo, a tam vy pak jako měníte to co tam najdete v těch konstelacích asi. Že to můžete víc zaměřit na něco, co potřebujete hledat. Jo, takže je to vlastně větší takovýto deterministický zaměření Last Epoch, že target farmíte prostě to, co chcete. Takže já, když chci třeba jednoruční meče, tak si koupím tohle a mám o 20% větší šanci, že tam najdu jednoruční meč. Sice nevím, jak to teda potom použít, ale to už je vedlejší. Nejdřív potřebuji vydělat ty favory na to. Pak jsou tady ještě jako větší lenses potom později. OK, ale tohle je samozřejmě nějaký endgameový systém, který teďka bohužel teda nemůžu nijak použít. To znamená, já teď musím zpět. A teda nevím, jestli tam náhodou nebyl nějaký za stovku, jo, ale hádám, že tam za stovku favoru asi žádnej nebyl. Tak, a tady teda teďka jdeme dál. Jo, tohle je akorát mezi období, tady nějaký mezi lokace, je intermezo. Tak budu se tam potom portovat normálně tím waypointem, takže úplně v pohodě. Jediný by bylo dobrý zjistit, kolik máte favorů. Zjistím to takhle z tohohle. Nezjistím co. A jak já třeba zjistím, kolik mám favorů? By nebylo špatný. Tady? Ne, to jsou nějaký blessings. Tady toho je vůbec netuším, co to je, takže... To se ještě uvidí, ale tady teda nevidím. Crafting materiály asi těžko. Nevím, kolik mám favorů, to se asi nedozvíme jen tak jednoduše. No, se nedá nic dělat. Golamander je samozřejmě něco, co už máme trošičku víc povědomí, takže je
Jasný, Signs of Merchant. Ale dáme teda dalšího obchodníka. A Gorgona. Gorgona, Gorgona. Šance je teda 35% na to, že bude z těch monster padat dvojnásobný množství itemů. Poměrně jako zajímavý. Teda. Rank 1. Už to začíná. No to je otázka teďka, ale jak kolem toho třeba postavit nějaký ten loot filter, že jo? Protože teďka začnou přepadat předměty, které jsou pro mě dostupné vlastně jenom díky tomu, že jsem v Circle of Fortune. A nejsou dostupný pro jiný, nebo nejsou dostupný pro členy Merchant's Guild. Rune of Ascendance, no prosím. To šlo rychle. Zabít čoklíky. Přemýšlím, jestli nezměnit už to pravidlo. A ne, já potřebuju ty... pořád potřebuju ty shardy ještě. Jo, že už tady vlastně padají tier 4. Dokonce tier 5 tady vypadl. Tier 5. No. Začíná teda být zajímavý. Právě napadlo, že bych to dal jenom jako tier 5 a vejš. Jo, že tier 5 bych dal na to rozdělávání. Možná by to bylo lepší, aby nepadalo tolik předmětů. Tady mě to teda vyhodilo, ale to je jenom díky tomu, že tam je health regenerace. A abych to nějak trošičku zredukoval právě to množství těch itemů, který padá teďka na zem, tak si myslím, že bych to v tom loot filtru trošku změnil, ale co se říkám, že to může být v tuhle chvíli ještě třeba nějaký jako to může být v uvozovkách jako náhoda, jo? Že toho padá relativně dost. Je možný, že no, třeba nebude padat až tolik, že teď se to třeba zdá, ale třeba to později nebude tak strašný. Prstínky jsou jasný, nebude padat. Prstínky já bych potřeboval změnit. Já pak asi z toho loot filtru už vyndám. Pravděpodobně už z toho potom vyndám. Co to bylo za damage? Tady mi něco dává hroznou čočku. What the hell? Jesus. Malem zabili teďka. No tady to možná bylo ono. Jsem tam stihnul vypít lahev. Ale že... Co jsem to chtěl říct, že ale už bych vlastně mohl změnit ten loot filter, že už nepotřebuju zobrazovat ty base itemy. Spíš bych měl specifikovat právě ty jednotlivý týry na těch předmětech. To znamená, že vlastně pokud by to neměl být předmět, který třeba můžu používat, takže něco, co vlastně nemůžu. OK. Pardon. Jen tak prostě by the way. Physical damage. Aha, už mám jenom 57%. Aha. Možná bude ono.
jsem něco tady měnil a už nemám physical resist na maximum, ale teda jako to jsou ti čoklové, no. To tady prostě na mě naskákali, tyjo, a nechápu, jak je to možný, že dávají takovej increase damage, už to vidím. To je jejich očarování. To byl fofr, no. Tak dík. ale že bych to už mohl potom specifikovat tak, aby nepadaly vlastně předměty nižších týrů, takže bych nechal vlastně to, co já nemůžu nosit, tak aby bylo aspoň týr 5. To, co můžu nosit, tak teoreticky týr 4, ale jenom v kombinaci, která by pro mě byla výhodná. A zbytek by se pak vidělo. To bych teďka o těch čoklech nemluvil, že jo. No, tak teda ti jejich šampioni, ti se mnou nepárali teda, no. Beta Gamma Delta. Slows and bleeds on hit. To mi nevadí, dokud mám auru. Judgment na tebe. Tohle nechcem. Jo, vidíte, že těch předmětů začíná fakt padat víc. Tier 4, tier 4. Já bych to potřeboval zkrátka na, jakoby nastavit tak, aby to, co já potřebuju používat, tak aby vypadly aspoň jakoby dva ty afixy podle mě. Když by měly být tier 4. Raritu tím vlastně můžu upravit taky. Uvidíme, musím to nějak vymyslet potom s tím filtrem, no. Aby nepadalo tolik odpadních předmětů. To, co já používám, tak ideálně, aby bylo tier 4. Ideálně v kombinaci minimálně dvou těch afixů. A pokud by měl být jenom jeden, tak ať je tier aspoň 5, aby to pro mě mělo význam. Jak já prostě nemám zase tolik těch run, tak právě já si nemůžu dovolit úplně sbírat. Primalist relic. Si právě nemůžu úplně dovolit sbírat všechny předměty. Že zkrátka není dost run, takže já potřebuju specifikovat ten filtr trošku víc, abych právě sbíral, když už to, co se hodí mně, tak aby to mělo dostatečnou kvalitu na to, abych to mohl používat, nebo abych mohl využít třeba toho Forge na to. A nebo když teda už vypadne něco, co používat nemůžu, ok, tam se ani nedalo jít, to je docela zajímavé. A když už teda má něco vypadnout, co nemůžu používat, tak aby to mělo aspoň takovej týr, aby to mělo smysl rozdělat. Tak, co jsi zač? It's you, it's pleasure to meet you. Ty mě znáš? Jasně, že jo. Pomohl jsi Zerikovi se Scalebainama, no jasně. Studies about you, I hope it's claims. I have a job for you. No jasně, klasika. Happy to help however I can. New management, I'd like to restart our operation in Crystal Mines. To zní jako dobrý nápad. Well, I'm not refresh, help back for New York, that's what you saw, what happened. Něco se stalo, to mě vůbec nepřekvapuje. Já se na to podívám. Farewell. Tak
Tak předpokládám, že tady už to začne být nějaký mix i s Osprixama, protože se máme dostat do jejich tábora. Pavouci krystalový. OK. Krystalový golemové. Aby se to jako nepletlo. Mapa velká, že nevidíme vůbec, kam máme jít, ale máme jít spíš doleva nahoru. Kde bychom teda měli najít další známky. Známky horníků. Tak se teda necháme překvapit. Crescent X je ta Xka, kterou nechcem. Aby se to nepletlo, tak tamhle je další šrajna. To je to samá šrajna. To berem. Ty jo, plus 107% increased physical damage, to je určitě tier 5. Pak ne, tier 4 ještě. Ale je tam i tier 5. No a to je právě to, co přemýšlím, že bych měl brát takovýhle itemy. Byť jsou tam třeba jenom 3 affixy, tak ale jeden je tier 4 a druhý je tier 5, že jo? Takže jako víc než dobrá kombinace. Víc než dobrá kombinace affixů. To je právě to, co já bych chtěl nějak v tom loot filtru jako zařídit, ale jak úplně moc nerozumím všem těm pravidlům, že jak to nastavit, tak bych ideálně potřeboval právě nějaký buď předpřipravený loot filtr v tomhle ohledu, zaměřený na tohle, anebo bych u toho asi bohužel musel strávit nějak jako víc času, no. A nechci se mi zase tímhletím trávit čas, když natáčím, protože ty díly by potom měly, kdybych se vůbec někam dostal, tak by neměly 2 hodiny, ale 4, že? Což se přiznám, že teda úplně jako nechci, aby byly tak dlouhý, takže... Ale já se na to spíš podívám potom po natáčení, tak stejně budu mít třeba nějaký čas. Člověk si prostě ušetří někde třeba 20 minut, když něco děláte jinýho. Občas poslouchám něco na pozadí, takže tam nějaký čas třeba ušetřím a ten bych využil k tomu, abych případně třeba zapracoval na tom loot filtru. Tak já se potřebuju prohrabat ještě tam zpátky, že tam je Exiled Mark. Překvapivě docela slabý teda jsou. Takže všichni. Vidíme. Crystal Lotus, OK. Svým dopáním tady myslí docela vážně. Nicméně já to zase myslím vážně s tím svým léčením, takže... Tak toho asi moc nezmůže. Kamera shaking zase, klasika. Shake it up, baby. Judgment na tebe. Jasně. A teď tady vypadlo tolik předmětů z něj. OK, beru. Tohle nechcem, idol. Amulet, nic, to je slabý, tohle ne.
hmoty ne, tohle ne, taky ne, dobrý. Bedna za odměnu žádná nebude, údajně. Asi nemůžu chtít všechno, že jo? Kdyby nalezli ze stropu půl hodiny, tak by to bylo dobrý, ale... se potřebovala spíš trefit někam jinam, no ale nevadí. Tak další šrajna. Sakra, jak se dostanu ale tam teda? Vypadá, že to budu muset nějak... To budu muset nějak obejít, no uvidíme, já půjdu dál, doufám, že se to tam stočí směrem doprava. Že to budu moct projít zpátky na začátek. No tady, že by? Uvidíme. Překvapivě docela, jako docela slabý nepřátelé. Nemyslím tím, že by měli jako vysloveně malej damage, to úplně třeba ne, ale připadá mi, že mají hodně málo životů. Nebo jestli trpí na ten oheň, který mám. To je možný, že vlastně na ten Ignite. Na ten Ignite oni možná trpí, Bůh ví. Bůh ví. Jo, tady vidíte, že ten damage jako když se trefí, tak má i docela solidní. Samozřejmě já jsem na tom výrazně líp, ale docela damage jako má i no. Dokonce ještě šrajna. Šrajna, ale já bych si chtěl vzít než půjdu na toho mága. To bych mohl vzít. Než půjdu na toho mága, takže já to tady jenom prozkoumám. Tohle podle mě nebudeme moc víc už. Ale ty golemové z dálky dávají jaký solidní čočky. 59. level. OK, dobrý, a může být. Health on kill taky není k zahození. Bedna? Jo, bedna. Tak, tady jedeme dál. 6-12, increased fire damage, 48% už. A tady teda můžu jít ještě zpátky sem, vzít tu šrajnu, doběhnout k tomu Exiled Mágovi. Když to bude stačit, to je samozřejmě otázka, že jo, protože jestli tady po cestě potkám moc monster, tak to bude asi trochu nedostatečný, hlavně i ta kvalita, tady rovnou dva šampioni, takže bude chvilku trvat, než to zabiju, ale zase na druhou stranu byla to ta dobrá šrajna na rychlost, takže měl zvládnout relativně rychle. A rychle doběhnout. Sadám. Tak, na to mě netrápí. Můžu se zbavit teda tohodle. Tak. No vlastně jakoby co nejvíc využít teďka toho, že mám aktivní tu šrajnu. Ale no tak, teď jsem si naběh pěkně. A
Tohle je jedna z těch výjimek, která mezi těma exiled mágama, že tenhle ten, jak má tenhle ten skill, to točící se nevím co, ledový nesmysl, tak tím dává docela slušný damage. Ale to je, co jsem si tak všiml, asi jako jediná výjimka mezi všema těma exiled mágama zatím. Navíc, když si to pohlídáte, tak vám s tím neudělá vůbec nic. No, má to za sebou chlapec. Tak. Takže to bychom měli, můžeme jít dál. Nevím, kam to teda úplně vede. Eri, jo, tam bych teda měl sebrat údajně teda nějakýho toho orla, na kterým pak přeletíme pryč. Profesi, no to já se pak musím podívat, kolik to bude stát, respektive kolik jsem třeba za tuhletu dobu, co tady jsem, tak kolik jsem třeba nazbíral favorů u Circle of Fortune, protože pokud nebudu mít nějaký hrubý přehled, nějaký hrubý odhad, kolik jsem toho nazbíral, tak nebudu ani vědět vlastně, jak často se tam třeba mám vracet. A jak s těma profesí vlastně reálně pracovat, že jo? Protože já tam jako profesí nějakou mám k dispozici, že jako můžu koupit, ale já vlastně reálně nevím, co to jako udělá, když ji koupím. No, to je další taková věc, na kterou musím teda přijít, že když už nějakou profesi jako předpověď, že jo, když nějakou jako koupím v té konstelaci, tak reálně nevím, co to udělá. Jestli pak tu předpověď mám nějakým způsobem jako splnit nebo naplnit nebo... Což by dávalo smysl, že jo, vy jste jakoby součástí nějakýho nějaký předpovědi. A vy tu předpověď vlastně v těch hvězdách, v tom souhvězdí vy jakoby najdete. Ta předpověď se týká konkrétně vás. A vy potom musíte udělat ty kroky k tomu, abyste tu předpověď splnili. A za to vlastně jakoby od těch uvozovkách bohů, řekněme, dostanete nějakou odměnu právě. Trošku, ne úplně, ale maličko se to podobá systému z Grim Dawn, kde, jestli si pamatuju dobře, tak byly taky souhvězdí, že jo, který jste potom vyplňovali postupně a dostali jste za to určitý bonusy, ale tam to byl spíš jakoby progres té postavy, než jako lootění vysloveně. Takže tady je to víc jako spojený s tím, že získáváte nějaký předměty, než že byste víc jako dělali progres té postavy jako takový. Kam to vede? Nikam. Zajímavý. Tak teda uvidíme, no, kam se dostaneme. Tady už by teda ti Osprixové měli být určitě, podle mě. Asi nebude žádný překvápko. Ale než půjdeme dál, tak si zajdu do města. Proč bych měl jít do Oasis? Jo, já musím mít splnit ještě ten úkol pro ní. OK, takže... Too greedily, too deep. Return to Mahran, jo. OK. Takže nejdřív sem. Nevím, jestli mě to hodí. Kam mě to hodí, jo, tady k tomu, dobrý. Tady teda povíme, co jsme objevili. OK. Yes, I did. Thank you, bla bla bla. OK. Dík. Farewell. Jsme si moc nepomohli, ale budiš. Tak jsou to zkušenosti zdarma navíc, takže why not?
Ale no tak. Client version is out of date for online play. What the hell? Ježišmarja, ono došlo asi k upgradeu. Upgrade and try again. Dobrá. Tak vydržte chviličku, já vám tady možná to tady budu muset nějakým způsobem vymyslet. Tak, už by to snad mělo jít. K nějakému upgradeu jakoby asi došlo v mezidobí, ale neviděl jsem tam nic víceméně důležitýho. Nevím, možný, že jsem potřeboval akorát restartovat tu hru, nic víc, takže v pořádku. Doufám, že je všechno v pohodě, tak yes, I'm sorry. How did she die? Spine Hunters, except her journal, jasně. I wish you luck. Okay, nuke. It's good. Tak. Takže nic jako zásadního, o nic jsme nepřišli. A vracíme se teda zpátky do města, kde já si nejdřív asi uklidím idoly. Koukám. Idols. Abyssal Decay, Void Damage, tak to je nic, co bych potřeboval. Ward when hit. Increased Cold Damage. Jako ward, dostat ward, když mě někdo trefí, není vůbec špatný. Ale může to použít kdokoliv, takže v pohodě. Akorát teďka nově, že já už jsem v Circle of Fortune, tak mi padají předměty, u kterých je napsaný cannot be traded. A to mi trošku asi teďka bude dělat potíže to tady nějak zmanageovat. Ale já stejně jako nehodlám nic tradovat, takže je mi to ve výsledku jako boost. Freeze rate, multiplier, dodge rating, regenerace, health per second. To může být docela zajímavý rukavice. Jako akorát pro freeze build, ne pro mě, ale pro freeze build. To se mi asi úplně nehodí. Co jsme našli tady? Fire damage a healing effectiveness. To je docela zajímavý. Critical ale nedávám. Elemental damage over time. Health regenerace. Uf, to bych měl zkusit možná vylepšit. Co já tady mám? Increased while prefix. Jo, to bych mohl změnit ten critical strike. Kdyby tam padlo právě to damage while channeling, tak by to bylo skvělý. Že to bych měl zkusit. A jinak jednoručního nic, tady je co, freeze ne, fire damage ano, ale zbytek nic moc. Tady je taky blbej implicit, takže to je mi taky víceméně k ničemu. Perry, tohle nic, takže jinak už nic zajímavého. Takže to všechno rovnou. Mi samozřejmě nezbyly už runy. Tohle. Tak. Tohle prodám, stejně tam byly jenom tři afixy. Tak naštěstí nějaký runy se dají koupit. Fire damage, physical damage, chance to slow on hit. 59% dobrý implicit. 16 forging potential, ale jenom. Physical damage, chance to ignite. Jo, tady já bych teoreticky mohl vylepšit to increased fire damage, ale ta šance je malá. No já to zkusím asi. Ale šance je fakt mrňavá teda, no. Critical strike je mi k ničemu. Tak, takže forge. A teď teda vylepšit tohle nejdřív.
Tak a co my tady budeme chtít? Změnit tohle, protože nedávám kryt. 6 forging potential mi to sežralo, to není špatný. Bohužel shield bash mi to tam dalo. Increased melee damage aspoň tam je. Tak to taky není jako ve výsledku úplně tak blbý. Aspoň 38% melee damage. To by možná bylo docela v pohodě. A necroresisty teďka nevím, jestli úplně chci, ale já nemám elemental damage over time, ale abych to vylepšil. To je pěkně pitomý. Hmm, 30 forging potential to ještě má, no, ale to je jako otázka, co s tím. Tak, tady teda právě z 16, no, co tam můžeme, co tam reálně můžeme dát. Musel bych vylepšit oba dva tyhle ty. Chance to slow, jako je OK, a tady kdyby se to podařilo, tak bych mohl dát právě i chance to ignite, ale ta šance, že se to povede, je fakt hrozně malá. Jo, že já bych potřeboval... A nebo změnit tohle na něco jiného. Že těch možností je hrozně moc. Shred, stun... Frailty... Jo, tady můžou být i takovýhle nesmysly. Jako to slow ve výsledku asi úplně nevadí, že tam je. Že tady místo toho třeba je, když ten ignite. Ten ignite já možná budu potřebovat. Ale tak asi bude lepší ho tam rovnou dát, že jo, takhle. A doufat. Hele, tohle šlo. To docela vyšlo teda. A teď teda bych měl cpát všechno sem. Dobrý. Dobrý. Vylepšilo to další chance to slow. Tier 5. Super. A teďka ten fyzický damage. Wow. Critical success. A teď můžu vylepšit ještě tohle. A ještě tomu 10 potenciálu zbylo a mám to na týru 2. Takže nakonec je z toho opravdu dobrý item. Schválně teda co to udělá, jo? 1679. 1880. Mhm. Jo, a já mám v bedně ještě ten... leveling, ne, tady ten forge. Že já můžu ve forge zkusit vylepšit ty stávající itemy, že jo? Tohle je tier 5, tohle je tier 5. Takže já bych mohl vylepšit třeba ještě tady fyzický damage. Tier 4. A dál ještě můžu vylepšovat. A tady... Tier 5, tier 5. A tady můžu dát právě ten ignite. Tyjo, ještě s critical successem. Já bych si měl vsadit sportku asi dneska, mám takový pocit. Že ho to tam dalo rovnou na tier 2 a ještě mi 17 forging potential zbývá. Jesus, jako oba dva ty předměty jsou dobrý. Teď se podíváme, že jo, na to srovnání, jo. Tak teďka je to 1886. Takhle je to 1698, což není zas tak velký rozdíl. Tady je teďka... Jaký je tam, v čem je tam rozdíl? Nižší ignite chance. Jo.
o 20%. Ten šok mi tolik nevadí, protože na tomhle tom je slow. Takže takhle je tam 1698 a na tomhle je 1723, takže dost srovnatelný itemy. Já si nechám teďka tenhle ten, protože je nejrychlejší. Jenom si zkontroluji, jakou mám šanci na Ignite. 37%. A s tímhletím mám teda 64%. Plus, jestli tady někde nějaký ještě Ignite je. A to je divný, že to... To neukazuje to ono, to je trošku jako blbý, že, ale jo, ukazuje. Ukazuje to ten Ignite. Jo, on tady Ignite je asi stejný, 26 a tady je 46. Chance to Ignite on hit, chance to Ignite on hit. Chance to Ignite on hit, 26. Jo, takže tyhle dva předměty jsou stejný, proto je to 37%. Kdežto na tom meči, který mám, nebo který jsem teďka používal, tak chance Ignite je 57%. Takže ten Ignite je přece jenom tady trošku lepší, ale ten damage základní bude i tak docela solidní. Takže já, někdy se jako podaří potom tenhle ten meč nebo tohleto kladivo vylepšit o ten chance to Ignite tady. Když tohle to už je, jo, tohle to je tier 5, takže tohle já můžu vylepšit v něčem jiným, ale to kladivo nebo ten meč, který mám tady, když vylepším potom tady chance to ignite, tak to bude dobrý, jenže já na to potřebuju level. Jo, to znamená tady a tady, 62 level potřebuju. Uvidíme, zkusíme to teda takhle. Tohle dáme teda do forge. Přemýšlím, jestli teda tohle, no. Nekrotik rezistenci ale mám. Přemýšlím změnit to na něco jiného. Co tady může být? Fire resist, lightning resist. Health, elemental resist, tak mě by se hodila buď physical resistance, anebo poison resistance, že jo. Že tu nekrotik tolik nepotřebuju. Healing effectiveness, elemental damage over time. No, tohle já potřebuju změnit. Endurance. Endurance. Nic moc, co? Nekrotik. Nechci nekrotik. Physical, no, physical resist. To by docela šlo. A teď teda health regeneraci. Takhle. Tak tier 5, no. Tak. Tohle by ještě šlo vylepšit, tady ještě forging potential nějaký je. Právě říkám, jestli je to 1886, 2045, 974, no, těch životů je tam míň. Co tady dám ještě vylepšit?
Taky regenerace nebo health by šli vylepšit. Tady nemám bohužel damage while channeling by šel vylepšit, ale na to nemám shard. Health. Šedesát životů, no. Tak je otázka, no, jestli teda víc. Já bych potřeboval teďka vyzkoušet. Počkat, já to budu muset někde... To budu muset někde prubnout a... A se portnu třeba sem. Já totiž musím vyzkoušet, jaký mám damage while channeling. Což je takový blbý, že vlastně se nedá zjistit, dokud opravdu nepoužívám reálně ten skill. Takže... 2.8... Počkat... 2.7.5... mám teda. A s tímhle... Mám 2.5 jenom. Ale mám tu fyzickou rezistenci navíc teďka, no. To je právě to, co mě... To, co mě zajímá. Protože takhle se počítá vlastně i tohle, že jo? Rive má teďka 1378. Takhle má jenom 12, takže takhle je to asi lepší, no. Mít tu kepnutou rezistenci s tím damagem. Přišel jsem o nějaký životy kvůli tomuhle tomu, ale to se asi nedá holt nic dělat. Pak se uvidí, co dál. A teď se teda chci podívat ještě do observatoře a mrknout se, kolik jsem získal favorů, jestli vůbec teda nějaký. Aby jsme měli nějakou představu, kolik jsem toho získal. 594, hele, to není tak zlý. To není tak zlý, to by docela šlo. Tohle asi nechám jako levelovací item pro někoho. Ale 500 favorů, to už se snad dá i k něčemu použít. Je bedna, tak si do bedny můžu dát levelovací předmět. A teď teda lenses. A je to asi jedno, že můžu použít jakýkoliv. Jo, a ono se to asi přeroluje. Oh shit, tady je reroll. To je moc drahý. Unique body armor. Hele, tady máme třeba setový boty. A nebo tady, setový boty. Rare enemy, Soulfire Bastion Dungeon. Musíme splnit teda nějaký dungeon, což nevím úplně, jestli teda chci, se přiznám. Mrknem, jestli tady není něco ještě jiného, co by se dalo pořídit. Bohužel ne, to je fakt jediný, který se teda dá koupit, tak je tenhle. Ale to znamená splnit nějaký monolit a zabít 6 škorpionů. To asi úplně ne. To radši budu dál vydělávat favory. Tak. No a můžeme jít dál. Můžeme jít dál. Tady jsem o nic nepřišel. Vrátil jsem se vlastně do města, tady z té lokace, kde jsem byl na úplném začátku s waypointem, takže tady jsme skutečně o nic nepřišli. Se zkontroluji, jestli je všechno OK, je to všechno OK, jsem se právě trošku teďka zalekl, jestli jsem všechno nastavil správně. Yep. Warcam, oh shit, tady ho vidíte. Támhle dole už jsou nějaký siege engineeri, který na mě čekají, to jsou Osprixové. A tady vidíte toho obrovského orla teda. Great Eagle. Not just any Great Eagle.
Talon. Proč to jméno? I'm the only one who calls her that. She's a big scary bird, so I figured big scary name, right? Okay. She's also rather unruly. She dumped me off the first three times I tried flying her back when I was selling weapons to the Osbricks. We want her specifically because she and I are familiar, and she'd likely still let me fly her. If we tried to hop on any other Great Eagle, they'd probably rip us to shreds. And I don't know about you, but I like being unshredded. Unshredded. Let's go thin their numbers a bit, shall we? Okay. Hele, tak mu mi zase pomůže, tak tohle bude rychlovka. No, ta rychlost útoku dělá docela hodně teda, no. Tak tady jenom mrkneme. Jo, víte, že padají po třech a to už není, co by mi plně vyhovovalo, no, ale asi se hold nedá nic dělat. Tak jenom mrkneme, jestli tady nejsou soupery bedny. Padají jenom tři ty afixy, to je prostě málo. Jo, on je tady další. Takže my, jako ono jich je víc. To není ten, kterýho jsme hledali, no, prostě nějaký tady bude. Pak mi tady ten kurzor zase. Jsem mířil dolů jakoby na obrazovce a ten warpath stejně mířil jako jinam. No, možná kvůli serverům, jestli jsou servery trošku víc vytížený teďka. Jo, vidíte, třeba teďka mířím dolů. Tady. A stejně nic. Jo, to chování, nevím, jestli je to kvůli těm překážkám tady. Kamera teda s tím pohybem se teďka chová dost jako prazvláštně, teda musím říct. Není to úplně něco, co by se mi líbilo. Hele, tady jsou docela dobrý rezisty, to bych asi mohl vzít. Tohle nebylo úplně ideální. No, ono v zásadě flat damage je maličko možná menší, ale tím, že je to mnohem rychlejší, tak ani to, že mám trošičku menší šanci na ten ignite, tak vlastně nevadí, protože to dohání právě ta rychlost toho útoku, si myslím. Takže já si myslím, že jestli se mi pak podaří na tomhletom itemu ještě přidělat další šanci na ignite, tak to bude hodně dobrý. Fyziku, OK, tohle berem. Tohle nechci. Jo, že i vlastně normálníma útokama teďka dávám právě větší damage. Takže si myslím, že tohle výsledku byla správná volba. Dobře, díky té rychlosti útoku tak nepočítám jenom s tím ignitem, jo? To jenom abyste si nemysleli, že hledám jenom ignite. Protože tady jde o to, že já mám i ten smite, který dává další damage. Takže čím rychlejší útok mám, tak tím pravděpodobnější bude i to, že dojde ke smiteu a tím pádem ten celkový damage je lepší. Opravdu jako ta rychlost útoku tady hraje v tomhletom ohledu hrozně velkou roli. Moment a tak spolu, nebude asi docela brutus teda už. Jo.
Dobrý, vyřešeno. Jdeme dál. Hele, protective siege golem. To už jsme tu jednou viděli. Ale tenhle to zabalil nějak překvapivě rychle teda. OK, tady už asi nic nebylo. No a jde se teda na... Jde se teda na orla. Tady je Talon. It's been a few years. If she doesn't remember me, I never liked heights. Hey, plummeting thousands of feet may be a good time for you, but I prefer to have my own 2 feet on the ground. Try not to Let's fall hop off. On. All we got to do is steer Talon towards the temple, and she should take care of the rest for us. Okay, let's go. Hustý. On řídí dokonce. To je lol. Oh, tak to je stejný jako v Diablo 3, že jo? Ve třetím aktu, nebo jak se to... Kde se to tam bylo, že jo? Ten battering ram. Tam to bylo vlastně v Pandemoniu úplně to stejný. Land safely, jak můžem out. Jesus. Temple rooftops, ok, tak jsme asi ztroskutali na střeše. Jesus, je chudák. Well, that wasn't too bad. Unfortunately, this is where we part. For now, at least. You have yourself a giant snake to catch. Splitting up is the best way of going about. I look forward to seeing you after. No, dobrá. Tak. Upper temple, takže se máme dostat teda dovnitř a jít zase obráceně v podstatě zpátky, odkud jsme přišli. To vidím zase na nějakou solidní porci fyzického damage teda. Nešetří zase počtama, očividně. Ale to já vyřeším poměrně jednoduše tím judgmentem, takže dobrý. A jde se dál. Mě netrklo, že je waypoint aktivní už, budiš. Kandál, enter Majasa's temple, no, tak uvidíme. Takže Emerald Nagasa jsou jenom takový ty nejslabší bojovníci. Safíroví jsou mágové. Aha, boty nechci. Ruby. Ruby budou možná nějaký kombinace. Ale zajímavý, že mají ten kastovní systém vlastně takovejhle a všechny vlastně ty kasty potkáte na jednom místě. To je pro mě trošku překvapení, čekal jsem, že budou nějak více rozdělený, ale za tím účelem, že pak potkáte vlastně jakoby na té mapě, v té lokaci jenom třeba jeden nebo maximálně dvě ty kasty. Ale tady to vypadá, že opravdu jako potkáte úplně všechny. Protože víc než samotná kasta, jako zařazení do té společnosti, tak to vypadá, že to je jako... víc jako povolání, řekněme, pro ně. Takže ano, je to kastovní systém, ale ne v tom slova smyslu, který my známe normálně z reálného života. Aspoň se mi to tak teda jeví. No, že vlastně místo teda normálně sociálního systému je to pro ně braný spíš jako systém povolání. Teď nevím, kam mám přesně, kudy přesně mám jít, mapa není zase zrovna úplně malá, takže...
Bedna žádná, nic, dobrý. Hodně to připomíná to Kaldeum teda z Diabla 3, to je pravda. Obzvlášť tady, že jo. V Diablu 3 navíc to byly taky takovýhle jako nagy, že jo, snakeové. Takže i v tom designu těch nepřátel vlastně je to stejný. Nebo ne stejný, je to podobný. Nevím, do jaký míry je to náhoda, nebo do jaký míry je to inspirace Diablem 3. Že zrovna Kaldeum jako není vůbec špatně zpracovaný audiovizuálně, jenom ten příběh tam chvilkama trošku jakoby hapruje, že to není úplně ideální, ale myslím si, že to patří jako mezi ty lepší lokace v Diablu 3. Zatím nemůžu úplně říct, vlastně zatím jsme se tady zase tolik neohřáli na to, abych řekl, že to za to stojí, nebo že to je nějak v něčem výjimečný oproti těm jiným. Dochází trošku Máňa. Mám maličko problém, hodilo by se to mít tady možná trošku víc jako nějakého manastýlu. Otázka je, jestli tady vůbec manastýl jako takovej je, mana after each kill, nebo vysloveně mana per hit. OK, unikát. No, zajímavý šrajny aspoň. Že opravdu se jako nacházíme víc a víc druhů šrajn, že padají idoly, padají shardy. Teďka dokonce padnou i unikátní předmět ze šrajny. Rozhodně jako příjemný osvěžení po Diablu 4 a Diablu 2. Why? Ani se neptej, why? Oh, jste se tady vzali. OK. Tamhle nahoru asi mám jít. Ještě mrknu sem. Tuhletu lokaci jsem měl, tuhletu část té mapy jsem měl odhalenou už od vstupu. Nevím proč. Bylo trošku moc. Třetí unikát. Drops gold. OK, tak tím nepohrdnu. Tak možná, že tady byly. Možná právě proto, že tady bylo tolik těch unikátů, tak jsem to měl odhalený už od začátku. A že se tady pak možná dá projít do další lokace na té mapě. Tam spíš jde o to, jestli já se potom dostanu zpátky. Já bych jako nebacktrackoval zbytečně na dvakrát. A i nahoru, jo, jestli se dá potom nějak dojít. Vidíme. Mana, je tady mana regen, no, to je pravda, ale jako mana vysloveně, mana steel tady jako nevidím teda. Asi nebude. Až
Judgment tady hodně pomáhá, teda musím říct. Serpent Mace, jasně, to známe. Aha, stejně nejde teda jít nahoru, takže tady už nikam nebacktrackuju. Ale dveře jsou nahoře, takže to vypadá, že to tady bude ještě docela velký. To mě v zásadě jako nevadí. Zase jako další zkušenosti navíc. Si tohle někam? Ne, nevede to skutečně nikam. OK. Tak se teda necháme překvapit. Kam nás to ještě zavede? Nedá mi to podívat se sem, není tam nic, překvapivě vůbec nic. A tady to teda vede nahoru, ok, tak tam asi máme jít, tak já jenom se podívám tady. Tady je takový ještě náměstíčko, tak to vypadá, že tady bude nějaká unikátní naga taky. Možná, ne, helma ne. A nebo taky nic tady nebude, dobrá. Judgment na vás. Musím být trošku opatrnej s tou manou, ono tohle velký náměstíčko už tady bylo jednou podobný a těch nak tam bylo fakt hodně a málem jsem tam zemřel kvůli tomu, že jsem neměl manu. Já potřebuju si nechávat manu na ten judgment, který mě léčí. A všich tady fakt je jako hodně na jednom místě, ještě s unikátem, tak je to trošku jako ochlup. Když to nechám zajít příliš daleko. Slabý. Je ideálně právě počkat si, až takhle na mě naběhnou, pak tam dát ten judgment a vlastně v tom judgmentu jakoby použít ten warpath, tak aby mě ten judgment během těch 4 vteřiny nebo jak dlouho, že jo, 5, tak to léčí. Tak už jsme skoro. Jsme skoro tam, kde máme být. Ty safírový nagy nejsou tak nebezpečný, že používají se jenom klasický kouzla a nedávají takovej damage těma kouzlama. Jsou mnohem nebezpečnější právě ty na blízko. Tak, vezmem. Stormthrower Zeal. Okay.
many. Nechal právě trochu many na ten Judgment. Momenty žádný nedává, takže v tomhle ohledu je to jenom o tom, kolik dává damage a toho nedává naštěstí tolik. Takže v pohodě. A setovej opasek. OK. Nic. No i když... Můžeme vzít. Ještě kousíček. Spin to win. Judgment na vás. Ten Judgment se taky ukazuje jako velmi dobrý kouzlo, no. S tím jsem taky hodně spokojený. Takže nejenom, že to má slušný damage, ale hlavně právě ten heal je na tom, je dobrý. Nic, bedna, ne, nic, dobrý. No. Se podíváme za Majasou, která z nás taky asi nebude úplně nadšená a její požehnání taky nebude zadarmo. Healing Matron, ne, to je potěžko ště. Počkat na manu. Tam mají increased damage, to je trošku problém. To je trošku problém. No a sama o sobě není tak hrozná, ale jak já nemám tu manu na to, abych to tam uběhal, tak jsem to musel prostě udělat takhle, no. Uhořela. Tak, horní klášter, uvidíme, co máme v horním klášteře. Hlavně waypoint tady máme, tak je to velký, tady už teda lower temple, ten bude malej pravděpodobně, protože je bez waypointu a pak Chamber of Vessel, takže tohle už nevypadá až tak dlouhý. Samozřejmě možná se pletu, tady já teďka vůbec nevím, že jo, jak je ta mapa ještě velká. To asi jako zjistíme. To tak spí. To je dobré. To se tady zrovna bude docela hodit. Tady je další matrona. Jsme zabili aspoň rychle díky tomu. Tady nic. Tady se dá jít dál, sakryš. A trošku, jestli se nepletu, je to možný, ale mám za to, že tohleto je ten Void Temple, nebo jak se to jmenovalo, z té poslední lokace. Jak jsem tam hledal vlastně tu součástku na ten most, pak jsem šel na druhou stranu, kde tam byly ty Void Monstra a vracel jsem se tam vlastně v čase pro ty součástky toho mostu. Taky bylo to někdy, já nevím, ve druhém, třetím aktu, možná někde tam. Aspoň tak mi to připadá. Jestli jo, tak to bude ještě velká mapa právě, jo. Nad tím teďka uvažuji, jak moc velká mapa to asi bude. 60. level! Jehej.
Takže já se chci podívat ještě tady možná takhle tím směrem, víc nahoru. Co já tady vlastně reálně objevím, protože... Tady bych nerad backtrackoval jako úplně zpátky, když by to byla jen taková dlouhá nudle ta mapa. Ale vypadá to tak, jakože... Pak v jedné té části té mapy byl takový ten... Takový tam nějaký uctívač, který jo, to jsem tam taky zabíjel, si taky pamatuju. A nejsem si tím vůbec jistý, jestli to je, teda stejná lokace v jiném čase nebo ne. Asi fakt nejsem teďka jistý. Rozhodně to tady není malý, no. Jsem teď málem teda zaplakal. A vyšlo... Vyšlo teda hodně natěsno. Začíná hrát jakási i dost epická hudba teda na to, že jsme zatím v předsíni. Je jasný, že se blížíme konci toho aktu už, kapitoly. Je. A to bych měl vzít, tam jsou staty. No, vypadá to jako velká kostka, teda ta mapa, nebo kostka, to je čtverec. Takže vlastně možná dobře, že jsem se sem vrátil takhle obloukem. Že jinak bych to backtrackoval asi dost blbě. To je zajímavý, já jsem... Použil auru, aby na mě nedali ten poison. A stejně na mě ten ailment dali. To bylo docela zajímavý. Co, další brnění? Vypadá to tak. Co to? Ne. Já jsem se nemohl hnout. Ne, pro boha, takhle daleko ne. Já jsem se vůbec nemohl hnout, já jsem jako i mačkal tlačítko. A nic to nedělalo. To se mi teda vůbec nelíbilo. To byla jako blbá smrt teda. Jednou se mi tam podařilo vypít jako lahvičku a stejně to v zásadě jako nic neudělalo. Tak teda jako přiznám se, že nevím, co tohle mělo znamenat. Musel bych si to potom v záznamu vrátit zpátky, jestli jsem nebyl třeba jako zastunovaný nebo něco. Ale nevšiml jsem si, že bych tady měl nějakou jako ikonku elementu, že bych jako měl CCčko na sobě. Možná jsem fakt jako slepej, jo, ale... No právě chtěl vyřešit i tím judgmentem, abych se vyléčil. Ale prostě... To nezafundovalo to nějak teda úplně. Ono se asi v zásadě nic neděje, jo. Já cíka nejsem úplně jistý, co se stane. Jestli se vůbec něco teda stane, když zemřete. Mám pocit, že nic. Jo, mám jí teda tamhle. No, chtěl jsem to právě schválně nechat takhle na judgment, bych to tam potom protočil a bylo by to v pohodě, ale z nějakého důvodu mě spíš připadá, a to už se mi stalo několikrát v průběhu toho hraní, spíš připadá, že jsem se tam zasekl o nějakou překážku,
Jo, takovýhle nějaký různý jako lavičky a tak. Už se mi několikrát stalo, že v takových místech jsem se zaseknul a ta postava se nemohla vůbec hnout. Jo, tam nemůžete použít nic, tam musíte použít opravdu jako traversal skill ideálně asi. Nějak to zkusit odseknout, ale jako co konkrétního tam na to funguje, to vám úplně nepovím. Ale stalo se to fakt několikrát, no. A to je právě trošku problém s, jakoby se serverama, nevím, jestli by se tohle to dělo na offline, protože věřím, že to je, kvůli tomu, že vy pošlete na server vlastně informaci o tom, kde ta vaše postava stojí, co dělá, a ze serveru vám přijdou špatný data zpátky a zasekne vás to vlastně jakoby v té lavici, v té lavičce. Jo, takže si myslím, že kvůli tomu to nefunguje. Teď nevím, jestli mám jít tady tudy nebo tamhle. Spíš se zkusím backtracknout dolů. Tady ještě určitě někdo bude. Ale jak říkám, reálně teďka fakt jako nevím, co ta smrt znamená, jo? Když zemřete, tak jestli to má vlastně vůbec nějaké konsekvence nebo ne. Kromě toho, že třeba musíte na té mapě pak doběhnout zase zpátky. Já si říkám, že to asi nemá žádný jako konsekvence jiný. Předměty durabilitu nemají, že by se ničily. Tam si říkám, že to asi nemá jako žádný vliv. Asi ne. Amulet vezmu. 5% increased mana. Zajímavý. Jsem teda akorát backtracknul úplně na začátek, takže už nic dalšího nebude. Ale to je dobře, jsem chtěl právě projít tu mapu takhle celou, abych to tady pořádně prozkoumal. Tam zase, kdybych šel z jakýkoliv strany na té mapě, tak bych došel do stejné lokace. Jenom z jiné strany. To je trochu, nevím, no, úplně mě to úplně nevyhovuje, hlavně kvůli tomu, že pak vlastně, když to vezmete tak trochu jako do důsledků, tak ta mapa je vlastně poloviční, že jo, protože kdybyste to hráli klasickým způsobem jako casual hráč, tak se prostě objevíte tady někde nad mojí hlavou u toho waypointu a buď byste šli doprava a obešli to z tady té strany a došli na konec, anebo byste šli doleva a došli byste vlastně na úplně stejné místo. S tím, že byste vždycky polovinu té mapy vlastně vynechali úplně a nešli byste zpátky. A to je jakoby můj takový problém s tím trošičku, protože pak reálně to znamená, že tím jako, ta hra vám jako naznačuje, že prostě ta lokace, ve které se nacházíte, tak je vlastně poloviční. Což teda jako není, ale reálně to tak nakonec vykází. Tady je blbý, že ona tady kouzlí tenhle ten debilní paprsek a dává docela čočku. Podařilo se mi to zabít zase přes Ignite, takže uhořela. A jdeme do nižšího kláštera, už se blížíme závěru.
Survive Apophis Minions. Dobrá. Zrovna Rubínový na mě posílat nemusí, ale se hodně nedá nic dělat asi. Já proti těmhletěm Safírovým musím teda vydržet co nejdíl bez many, abych si nechal něco na Judgment a na Warpath. Že oni ti Rubínový mají hodně velký damage, takže tady já musím konzervovat co nejvíc many na těchhletěch Safírovejch, že ty takovej damage nemají. Tak to tady musím s nima takhle krásně roztočit. Zhoř. Au. What the hell? Void? Ale co tady dělá Void? To se mi vůbec nelíbí. Že by to byl ten prapůvod Voidu. To je zajímavé. Divine Éře. V Divine Éře už Void, jo. OK. Zajímavé. Tak jo, Apophis, Jaffa. Fůj. Tak tady už s tímhletím jsme čest měli, takže už víme, v tomhle případě zrovna do čeho jdem. Není nic pěknýho. Uj. Tak jo no, tak jdeme na to. No jak jsem říkal, tady to bude jenom takovej mezistupeň. A pak se půjde do Chamber of the Vessels, no, tamhle na nás čeká Majasa s Apophisem. What do you think you're doing, my beautiful vessel maiden? Okay. I am breaking the cycle. Jo. I refuse to be your sacrifice. On nechce být sacrifice. Proto se obrátila k Voidu. Že nechce poslechnout toho příkazu být obětí pro Majasu. Tak. Mariano, tak tam ještě zabugovaný teda ten. Konfront Majasa, ok. Byl zabugovaný trošku ten dialog. Konfront Majasa, no tak dobrá, to bude chtít Void. To naštěstí mám. Void rezistence. Tak mi držte palce. Asi v tom stát úplně. Ježiš, ona střídá úplně všechny elementy dokonce. Stun. Au. Ale tak většinu z toho jsem v pohodě. Já si není úplně ideální teda stát v tom. Oh shit. Oh fuck. Co se děje?
Держай, пионер. Tomhle není dobrý stát, aby vám nedala ten stun. Takový vymeč tady, ne? Tak se mi to nelíbí. Nebo to milí aspoň, dobrý. No, to už bude. Na to, abych ji dotočil. 1% a je tam. Damn. What the hell? OK, fáze 2. Vypadá navíc fyzickýho damage teda, což je možná v mém případě trošku lepší, jo. Pryč, jsem přesně věděl. Ježiši Kriste, ona se vyléčila tady z nějakého sarkofágu. To teda od tebe nebylo moc hezký, holka. Musím načerpat manu, tyjo, na to, protože je docela drsná, když to potom začne používat ve velkým ty ailmenty. Musí mi zůstat mana, abych to mohl zrušit, nebo abych mohl zakouzlit Judgment. Se jde zase vylečit z dalšího. A víc jsem jich tady naštěstí au, neviděl.
skoro mrtvá. Jdeme do toho, pojďme. Spin to win. Jehej. Takže dokonce i samotnou Majasu jsme museli zabít. Takže nejenom, že Herod to má za sebou, ale i Majasa. Fíha. Tohle bylo docela drsný teda, no. Rozhodně to bylo akčnější než s tím Lagonem. Ten byl nebezpečnější trošku jinak. Ale konfront Apophis, dobře, vypadá to, že ještě k jedné konfrontaci teda má dojít, tak jsem na to teda zvědavej. Whatever it is you are trying to do, it ends here. Void. Majasa is dead then, just as he promised. He promised. Kdo? This would be so much easier if you had died with her. No matter. I can still take what I need. You can feel the epoch's power fading as thought it were being drained somehow. Vysává epochu, jo. Hustý. Enter the time rift. You think this is over? You know nothing of the power I've been given. Orobis showed me the way. All I needed was the key, and you brought it right to me. The power of the epoch is mine. Oh, to asi není úplně dobrý. To teda znamená, že Orobis je ten Void. Respektive Orobis se snaží teda rozšířit Void a ukázal cestu té Majase, přičemž ona, nebo on jí ukázal, jak využít moji epochu k tomu, aby zmizela pravděpodobně. Okay. Kde je Apophis? You showed up a minute too late. Něco udělala s epochou. Počkat. Proč jste ji nezastavili? I missed the part where she was my problem. You want to stop her? Stop her. Leave me out of it. Okay. Něco udělala s epochou. Připadá mi jiná. The epoch. Show me. Oh. I see. I've seen this before. To znamená co? She drew on its power to create those rifts in time. A little trick Orobis must have taught her. From what I can tell, she's clumsy with it. Takže pracuje s Orobisem a on jí ukázal, jak teda vlastně vytvořit ty průrvy časový, nebo časoprostorový. Pracuje s Orobisem, potřebuju zpět. Kam přesně? Tend to go scouring all of reality. She could be anywhere, anytime. Může být kdekoliv, v jakýmkoliv čase. Co mám dělat teď? Vzdát to? But if you insist, restoring the epoch, best to have it ready when Apophis show herself again. Okay. Jak to udělám? I only know of one way. Jenom jednu cestu, jeden způsob. I've heard that before too. Monolith of Fate. The Monolith of Fate. Repairing the lost timelines will help restore power to the epoch. Takže end game. No. Yes. Just no. You're really going in. Go speak to Agony. She's more patient. Agony, okay. Farewell, traveler, and good luck. Thank you, I guess.
Stay safe. Tak jo, tak já se nejdřív teda asi, i když já mám místa dost v inventáři, tak já se nejdřív pokecáme s Agonií teda tady. Oh, yes. Vypadá docela nevinně teda. The only one who knows if only it is you. I'm ready. When hold fast your fear and walk through these gates, the monolith of fate holds your only hope. By stabilizing its chaos, you will restore power to Epoch. Monolith of Faith? Medium through which one may explore as many alternate timelines that may bridge from ours. I see now that you are ready to explore when winding path. Be careful through each turn. Each choice will make your journey more strangled and perilous. Perilous. Don't travel. Goodbye. Do you feel? Tak já jsem to chtěl. Ach jo, já jsem to chtěl přepnout. Abyste to viděli, abysme to viděli všechno společně, ale já jsem to omylem přeto. Tady nejsou asi. Cinematics, no. Tak jsme o jeden přišli, přátelé. Teď tam stačí kliknout na jakoukoliv klávesu a hodí vás to sem. To je škoda. Ach jo. Nic, no. Tak se asi tady zkontroluji teda nejdřív ty předměty. Idol. Void Cleave nepoužívám. Shred Armor on Hit je dobrý, ale bohužel právě, jak už jsem říkal, nepoužívám. Hele. Pro Rogue Idol. Shock on Hit. Fire Damage. Shock on Hit a Fire Damage. Asi nic. Void Rift on Kill. Void Fire Skills, to není špatný, ale Void Rift, jestli je dobrý nebo ne, to je otázka. Těžko to zjistit. A jenom 3% je hodně málo teda. Chance to Shock on Hit a Cold Resisty. To nepoužívám. Co jsme tady teda našli? Tady unikátní prsten, amulet teda, amulet. Increased melee attack speed, increased damage while transformed. 7% movement speed while transformed, minus 17 all resistance while transformed. A transformed jako v co? Nic to nedělá. To bude pravděpodobně pro shapeshiftera nějakýho. Stočíme třeba sem. A boty. Movement speed, bleed duration, physical ailment damage to moving enemies. Síla, dexterita, inteligence. Ty jo, docela masivní. 9, 12, 11. To je docela solid. Ale to už bych chtěl spíš pro Rouga, jako asasína na bleed. To by bylo super, no. To by bylo super. A setovej předmět tady máme. Tomb Binding. Armor cast speed, increased armor, necrotic damage if you have been hit recently. Tři části. Okay. Teď jenom jestli nedával jsem nikam. Exalted, normál. Leveling, jo, nemám tady žádný takovej stash. Stash tab, na který bych to použil. Physical damage je sice fajn, ale potřeboval physical damage ještě na tom implicitu. No, tenhle ten štít mi připadá, že je ze všech takový nejlepší. Byť teda je pravda, že tady na tom štítu může být pak i melee damage, jak vidíte, tady je increased physical damage a tady je increased melee damage. Že na tom, v tom je to víceméně stejný, tam je to víceméně jedno.
Já se důrazně se teda výrazně se podívám teďka na ty prsteny a amulety, i když tenhle ten teda ne, to je minion. Ale tam bych možná mohl konečně najít něco lepšího. A jinak tady teda nebylo nic zajímavého, jestli se nepletu, tak jsem tam neviděl v té rychlosti, jak jsem to klikal, asi nic, co by bylo výrazně zajímavý pro mě. Ne, není, takže jenom mrknu na ty prsteny a amulety. Tenhle teda nic. A taky nic. Spell damage, health, endurance. Nic moc. Minion health. Slabý. Poison resist, lightning resist, minion health. Tak kdyby se, jako kdyby se podařilo předělat třeba ten minion health na něco jinýho, tak máte vlastně 20 poison, 20 lightning resisty. A můžete to na něco dalšího jako použít, no. Akorát je blbý, že to jsou vlastně suffixy, suffixy na resisty. A v prefixech nemůže být, nemůžou být životy. Předpokládám, že tam můžou být. Předpokládám, že tam může být health effectiveness, nebo teda healing effectiveness, nebo něco takového. A tady se můžeme podívat, prefixy, mana, fire damage, jo, tady healing effectiveness. Mana regenerace, health regenerace by tam měla být. Penetrace nějaká, spell damage tady vidím, physical damage tady vidím. Spousta věcí, která tam může být, ale reálně nic z toho já třeba nepotřebuju, takže to je mi jedno a žádný z těch předmětů vlastně reálně nepotřebuju. Takže můžeme zkusit rozdělat co nejvíc. Taky dobrý. Dobrý, ano. Tady byly ty resisty, jsou pro mě důležitý. Tohle. Tohle. Tady byly taky ty resisty, ty beru. Tady. To je asi tady healing effectiveness vezmu. Mrknem k obchodníkovi, kolik má rune. Poměrně dost. No ale to znamená, že už nebudu nacházet asi lepší itemy, ne? Level 59. To už asi nebudu nacházet nic lepšího. Teď mě to vlastně tak trklo. No, tak to bude ještě zajímavý teda. Tak, tady teda nic a mrkneme se teda na ten monolit. Monolith of Faith. Vidíme, kam vlezem. Yeah. OK, dobrý, tak máme tady aspoň schody. Teda schody, waypoint, co to plácám. Jo, ono těch waypointů je hafo. Aha, dobrý. Mapa. Mapa se nám teda rozšířila o další části. A tohle to jsou teda alternativní časové linky, které já musím nějakým způsobem stabilizovat. Aspoň tak jsem to pochopil z toho, co mi říká. Nevím, proč tady ještě můžu někam jít. Kde mi to tady ukazuje? Ne. Nevidím. Nevím, jestli jsem jako slepej, nebo...
Že mi to tady ukazuje v Imperial éře Monolith, Fault of the Outcast. Zajímavý, no tak to asi uvidíme. Uvidíme, co nás čeká a máme teda tady na to kliknout. Fall of the Outcasts. Jo. Timeline instability. Alternate timelines are unstable. Stabilize the timelines by completing objectives inside the Echo of Timeline. Echoes further away from the timeline entry point here are more unstable. Completing these will provide more stability, challenge and rewards. A já si teda teďka vyberu, jakou cestou chci. A čím dál od toho středu jsem, tím těžší to bude. OK, a tady to je teda jako mapy, map systém. A vpravo teda vidím, co to teda má za následky. Tady jsou teda nějaký goldy. 10 timeline stability, to je tohle, to předpokládám. To musíte jako odemknout všechno. Up to 22 bonus timeline stability. Enemies have 50 chance to receive a glancing blow when hit. Modifiers, experience a tohle, jasně. Tomes of experience. Tady jsou glyfy, tady je rare shield. Rare shield. Tady jsou runy. Asi bych měl jít touhle cestou teda, no. Start. Loading Desert Canyons. Vidíme teda, takže začínáme prostě někde. A uvidíme na co tady narazíme. Prostě je to map systém, že jo, standardní, takže tady můžeme narazit víceméně na cokoliv. Tady může být víceméně cokoliv a na mě je teda tady teďka všechno pozabíjet ideálně. To se teda ještě uvidí. To je docela dobrý look. Na první pohled. Otázka, jak je velká teda mapa. Vůbec netuším. Otázka je teda, jak je ta mapa velká. Boss, mini boss. Gain from slain enemies, jo, takže čím víc monster zabiju, tak tady mám i nějaký dokonce bonus. OK. To asi bude docela dobrý jako plnit, že jo, tyhle věci bonusový. Nevidím, že by to bylo časově omezený. Takže tady fakt jako můžete prolíst úplně celou mapu a vlastně je to v pohodě. Co já tady teďka trošku nevím je, co se stane, kdybych jako selhal, kdybych jako umřel. Tak jestli to musím jako projít znova tohle, nebo jestli pak máte možnost jako procházet něco jiného. Asi zjistím časem, nicméně. One time. Hele, další Exalted. Yay, další Exalt. Tady teda vypadlo něco, co asi nepotřebuju. Nebo jsem to možná sebral. Už jsem to sebral. Block Effectiveness, Armor, Resistance, ne. Critical Strike Chance je mi k ničemu. Dobrý blok. Tohle je dobrý blok, ale ostatní očarování nic moc.
Jo, tady už teda dál jít nejde. Kolik jsem zabil monster, tak čtvrtinu. To není tak hrozný, to nevypadá, že ty mapy budou nějak extrémně velký. Tam hodně asi záleží i na kvalitě teda těch monster. Když ty monstra, ty creepy tady budou až příliš silný, že jo. Co se týče hlavně počtu životů, tak jak vám to bude trvat dlouho to zabít, tak to pak bude působit jako dlouhý, ale nemyslím si, že to reálně bude až příliš dlouhý. Drop skull, výborně. Jaká? Ne, on tam na mě čekal. Tam na zmatek. Ach, nestihnul. A další. Nevím, co to bylo, ale v rychlosti jsem to sebral. Polovina. Obrý. No, tak když už jsem teďka polovinu zabil, tak to není tak obří mapa. Má to možná trošičku menší mapa ve srovnání třeba s Path of Exile, bych to tak odhadoval. Path of Exile si myslím, že jsou některé ty mapy maličko větší. Ne o moc, není tam podle mě tak zásadní rozdíl, ale hodně bude záležet právě na té rychlosti a na tom, jak ty nepřátelé budou fakt jako silní. Budou mít hodně životů, nebo já s tímhletím tankem, že jo, to budu zabíjet až příliš dlouho, tak logicky to bude třeba trochu díl trvat, no, ale vlastně docela v pohodě. No a na konci je boss, je tam ta Bone Furnace, takže tady budou nějaký prostě bossové, stejně jako Nightmare Dungeony, že jo, v Diablu a tak podobně. Že v tomhle tom ohledu se to asi úplně neliší od zaběhnutých značek. More health, to nevím, jestli stihnul. Stihnul, úplně ve stejnou chvíli. Lol. Tohle můžu vzít, to je docela dobrý kladívko. Tak. A než tam teda doběhnu, tak bych ideálně potřeboval zabít ještě pár monster, abych splnil ten bonusový úkol. Schválně zkusím. Proto tam bylo napsané v popisu toho monolitu, že to je up to, nevím, jestli bylo 22, něco takového stability. To reálně to asi nemusíte plnit, ale... Myslím si, že to bude samozřejmě asi mnohem výhodnější, než když to neděláte. Celkem jako logický postup, že jo, je prostě vyčistit tu mapu úplně celou. Minimálně na tom začátku, nevím, jak se to vyplatí, ale minimálně právě říkám na tom začátku zjistit vlastně o co tady go takzvaně. Lepší asi všechno nejdřív pozabíjet. Oh shit, vás tady není málo. Ty gianti nejsou vůbec příjemný, oni ty shootery z toho nebe tyho dávají hrozný damage. Tady nechci nic, Silver Amulet Critical Strike, tak ten můžu úplně vypustit třeba z tohohle toho buildu. Protože právě mám problém, že já vlastně vůbec nedávám Critical Damage, takže z toho loot filtru můžu automaticky vlastně vyndat veškerý itemy, který dávají Critical Strike, protože je mi to k ničemu. Thank you.
stability gain from slaying monsters. Naště nějaký potřebuji zabít, ne? Je blbý, že já nemám přehled, jaký monster. Au. No, přesně jo. Dává dobrou čočku. 21. Včera jenom bych si chtěl ideálně nechat na bose. Aha, už je on. A 22 z 22, výborně. Tak Bone Furnace jsme viděli během toho, že jo, během úkolů, během příběhu. Takže v pohodě. A další Exalt. Čekaj, tohle bylo nějaký podezřelé moc. A tady je dokonce ještě Exiled Mag. Že ta mapa jako nekončí zdaleka. Ještě jako nějaká část tady bude. Trošku moc, ne, chlapci? Trošku moc, ale je z toho level, takže docela dobrý zkušenosti. Asi já teda nevím teďka přesně, s jakýma zkušenostma jsem končil ten příběh, ale... Tak, uvidíme. Tak, rotační mrazáček mu budem říkat asi. Dobrý, překvapivě docela rychle jde dolů. A máš to za sebou. Akorát se mi ty věci teda neobjevily. Jo, jsou tady experimentální. Já jsem si říkal, že jsem neviděl, že z něj vypadl ten experimentální předmět. OK, necrotic damage, void, zajímavý. Fire damage, chance to ignite. To může být zajímavé. A open portal. Takže splněno, že první část máme hotovou. Kde to jsme, pro boha? Runy, jako odměna, a tady. Čestka s odměnou ještě navíc, aby se to jako nepletlo, tak dvě odměny navíc. To samozřejmě berem. 41% increased while channeling, elemental damage over time. Může být. Tady je teda forge. Obchodník. Klasicky. A bedna. No tak jo, takže exalty můžeme rovnou schovat asi. Dexterita, vitalita, nevím jako co s exaltama vlastně pořádně dělat, že jo? V tuhle tu chvíli ještě, ale... Hra mi teda označuje přímo, který exalted affix tam je, takže 12 vitalita je exalted, protože má tier 6. Nebo ne? A proč je to Exalted, když je to Tier 6? Tier 6 přece? Nebo asi jo, Tier 6 už je vlastně Exalted. Increased Area for Area Skills. Pro Warpath, pro Rive.
Healing effectiveness, health regeneration. Tak to by bylo něco, co by se dalo dobře použít. 40 forging potential. Tak to si tady schováme. Tak. No ale i tak ty boty jako nejsou nějak zvlášť dobrý, takže vlastně proč? Traversal skill, increased armor, attunement, whatever, to zatím neřeším. A tohle taky byl docela dobrý amulet. A dobrá zbraň. Zbytek můžu rozdělat. Zbytek můžu rozdělat. 7 jich mám, no, moc jich teda není. Shatter. Jedna zbyla. No a teď jako si říkám, kde já teda teďka jsem? End of time. A jsem teda tady? Protože jsem teda tady. Takže se sem pak můžu portnout. Aspoň se mi to tak jeví. Tady Monolith Completion. Timelines unlocked. 1 z 10. Empowered 0. Monolith 0. Concrete 0, 0. OK. A tady máme teda nějaký questy, pasivky. To vidíte, to vlastně vy to nevidíte, to je asi za mým obličejem. Ale jsou tady prostě potom ty pasivky a idoly, tady mám 15 z 15 a 8 z 8, takže to už mám kompletní. A jediný, co mi tady zbylo, tak je ten Circle of Fortune. Do kterého bych se pak měl teda podívat. Takže jsem se... Ne, já se nemůžu vrátit sem, protože tady není waypoint. Počkat. Koupíme teda runy. Asi. Nejdřív mrkneme, co má za předměty, ale hádám, že asi nic zajímavého. Poison Moon Dagger. Zajímavý. Štít, Forging Potential, ale žádnej, takže jako takhle kupovat už věci asi nemá úplně velký význam. Cold a Poison Resistance v implicitu, jo. Oh shit. To je trošku dobrý, ne? Fire damage. To je hodně dobrý teda. A jinak není nic. Tak. Jo, a člověk teda si vybere, že může jít dál. No a jak se tam potom teda dostanete, ale to je mi trošku teďka taková jako záhada. Já můžu teda plnit i tady ty jako vedlejší další, anebo jít dál. Rare shield nebo glyphy a tady jsou potom amulety. Runy, sceptry nechcem, tady jsou taky runy. Takže buď udělám tohle, glyphy a rare amulety, anebo Heat, Shred Armor, Mark on Death, runy, takže tady to a tohleto. A nebo můžu jít, no ono je to asi jedno. Takže tohle. Já to už nemůžu, já už tady nemůžu být jako dál, já nemám čas už na to, abych tady teďka trávil. Nic, já se zkusím portnout, abych když něco ztratím, tak abych nestratil tolik. Protože tohle to už je endgame, ve kterém se ty věci budou opakovat, takže ve výsledku jakoby o nic nepřijdu. Otázka jenom je právě, jestli se tam potom můžu někam naportovat. Jo, vypadá to, že jo, že vlastně vlezu sem a pak se tam portnu tou kostkou. Aspoň tak se mi to jeví, takže
Takže tohle to a pak bych se na to teda příště podíval víc. Ještě tady na konci zkusím se mrknout, co by se tady dalo vytvořit z tohohle toho meče. Jestli vůbec něco, jo, protože tier 4, ignite tier 2, stun chance mi úplně nevadí. Ale já bych tam potřeboval teda melee fire damage asi, anebo melee physical damage, to už je víceméně asi jedno. A tak speed by taky nebyla špatná, melee damage by nebyl špatný. Melee damage nebo physical damage. Jasně, physical damage, tak já dám asi melee physical damage dám, že stejně útočím jenom na blízko a těch mám 20, že bych o tolik nepřišel. Kolik mám vůbec glyfů? No moc glyfů už právě nemám. No, tak uvidíme. Tier 1, samozřejmě to musím upgradeovat. Oh. Tohle se asi nepodaří úplně. Hmm. 91% increased fire, to je málo, to ne. Tak to nemá smysl a bylo zbytečný, no, to je škoda. A tady teda je damage while channeling. Elemental damage over time, tier 4, to je v pohodě. A je blbý, že to je physical damage, ale bych přišel o physical damage právě. To je trošku škoda, ale to nemusí úplně tolik vadit. Co by se tam dalo dát? Fire resistance, health. Asi health, no. Přece jenom životy jsou teďka k nezaplacení, takže asi životy. Implicit je 10%, takže tam je to víceméně stejný. Ale přijít o 40% increased physical damage, no, to je otázka, jestli chci. To je otázka, jestli chci, že takhle mám 2000, když to sundám, mám 1800. To není tak hrozný. Že já když prostě to budu používat, tak pak budu mít, že jo, nějaký elementální damage over time na tom ignite. A budu mít damage while channeling. A já tím, že používám Warpath poměrně často, tak by to nemuselo tolik vadit. Aspoň jednou to teda vyšlo. A ještě lze vylepšit některý z těch dalších těch. Asi tohle bych vylepšil. Přece jenom, jo, 62 level. Dobře, no tak ne. No, takže je to trochu lepší. Ale pořád teda ještě můžu to použít potom ve Forge, takže pořád jako, je dobrý to, že když v této fázi mám nějaký předměty, má to ještě nějaký forging potential, tak pořád jako vím, že tam je právě nějaký potenciál do budoucna. Jenom musím počkat do nějakého toho levelu 62, abych tam mohl přidat další a ten čas se využije k tomu, abych třeba nafarmil nějaký další předměty. A příště teda se podíváme na ten endgame dál a podívám se ještě na Circle of Fortune. Dvě věci a potom bych se vrhnul na další postavu asi. Takže udělám asi i nějaké hlasování pro vás, abyste hlasovali, koho byste viděli rádi. Já tam zohledním to, co jste mi psali v minulých komentářích, případně co ještě budete psát pod videa v těchto těch komentářích a můžete si teda psát nějaký tipy, za koho byste chtěli, abych hrál. A pokud máte k tomuhle tomu nějaký připomínky, tipy třeba k monolitu,
jestli tam je něco zásadního, co bych třeba měl vědět, tak určitě dolů jsem s tím. Nepomáhá to jenom mně, ale pomáhá to i všem ostatním, kteří na tohleto video koukají. S tím, že já opravdu jako nesleduju žádný jako reddity, trendy, discordy, jako co je nejlepší build a tak podobně. Já ten build prostě budu stavět tak, jak ho budu stavět. Minimálně v tom prvním průchodu všech těch postav chci prostě jet svoji vlastní zkušenost. Takže tam nepište prosím vás žádný jako tipy, že hele, tenhle ten build je prostě nejlepší, tak ho musíš mít. Jako nemusím. Nemusím, ale spíš mě zajímají buildy, které jsou třeba gameplayově nějakým způsobem unikátní, zajímavý. Stejně věřím, že jsou asi všechny zajímavý, ale chtěl bych znát třeba nějaký tip nebo nějakou radu, která by mi v tomhletom ohledu nějakým způsobem pomohla. Takže tady to nechávám čistě i na vás. A pro dnešek je to, přátelé, všechno. Já vám děkuju za celou tu sérii vlastně, protože jsme pomaličku, ale jistě u konce. Tak vám děkuju. Příště se teda uvidíme ještě tady s tím charakterem, s naším paladinem a pak se uvidíme. Takže i to příště nějakým způsobem zhodnotím a pak se vydáme dál. Takže ještě jednou díky, mějte se krásně, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi. A já se na vás budu zase brzo těšit. Tak ahoj.